Tak jo, tak já vás tady vítám a jsem rád, že jste tady přišli celý týden. Že jsem to teda takhle nepořádal pro tolik lidí, takže jsem teda by, doufám, že to dopadne dobře. Jinak já jsem Petr, pracuji v MOLu a mám tam na starost právě nějaké věci kolem zadávání, kolem prostě kolem e-shopu, co se týče nějakých produktových listů, nabídky těch produktů na našem webu, nějakých dalších věcí. Tak já jsem pro vás připravil jsem pro vás takovou jednoduchou aplikaci, kterou jako začneme. Je to úplně strašně obyčejná aplikace na nete. Je to takový malinký e-shop, který neumí nakupovat, je to jenom katalog produktů. A opravdu to jako skoro nic neumí. Jo. Je to víceméně, jsou to jenom stránky s nějakou nabídkou produktů, takhle, kde můžu stránkovat. A ty produkty se mi načítají z nějaký databáze, v které jsou dvě tabulky. Prostě tabulka nějakých kategorií a tabulka produktů, které jsou přiřazeny v těch kategoriích. Tak a tohle z toho bylo potřeba, když jsme se jako rozchodili. Takže až to bude mít všichni rozchodili, tak na to nasadíme ten elastik a začneme tam předávat nějaký další věci do toho. Tak, máte všichni nainstalovaný Git? Pracujete s Gitem? Nebo je tady někdo, kdo nemá Git? OK. Tak, jestli můžete jít tady na to URL github.com/petnov/elasticshop a nakodovat se tenhle ten projekt někam k sobě. Tady máte URL, takže do nějaký složky, kde budete, odkud budete schopni to potom spustit pomocí Apache. Sice nakodujete pomocí příkazů, normální git clone. Potřebujete s tím nějakým způsobem pomoct, nebo to dnes to umíte? Tak je tady někdo, kdo si chce pomoct? Vezete tady nějaký složky, kam to chcete? Napíšete... Někdo takový dát uživatel? Prosím? Petnov. Já už kejde, já se tam vrátím, ne? Je to takhle. Stačí normálně příkazový řád, nebo kolik lidí tady má Windows? Já jsem pojď. Jo, dobrý, dobrý. Stačí prostě příkazový řád, pokud máte příkazovou řádku, tam dáte jenom git clone. A nakonovat se tady ten projekt. Tady. Tady nějakou složku. Elasticshop třeba. Měl by vám to normálně všem fungovat. Bude problém s tím, s Composerem? Bude problém? Že GitHub to řízne, že tady je v podstatě moc přístupů. Aha. To je dobrá poznámka. To je dobrý. Tak rychle. Na Windowsových workshopu to funguje to, že se potom musíš jako akorát přihlásit. No, musí si člověk nastavit na GitHub token nějaký, jednorázový. Tak to bude asi první komplikace, ale doufám, že poslední. No. Ty si máš už nějakou zkušenost, že se to takhle, když se to stane? To stalo. Když se to stalo. Když se to stalo. Jo. Okay. Tak, máte to všechny už nakonovaný? Nebo spíš, kdo z vás ještě nemá? Tak, OK. Chcete si nějak pomoct? OK. Samozřejmě, pokud by to někdo jako nechtěl, tak se to na počítači, tak se stačí jenom dívat a ten výsledek, ten hotový výsledek bude stejně prostě na GitHubu, takže kdyby to někdo prostě dělat nechtěl, tak myslím si, že může být i užitečný to jenom sledovat. Tak ve chvíli, když je to naklonovaný,
tak by mělo být. Je teda potřeba pustit tam Compose update, no, že to bude asi ten první problém. Update? Okay. Install. A já to install? Nebo install. Okay. Jako nějak by nám nevadilo, kdyby si pustil install, takže update, takže je to jedno. Jinak, kdo jste to neskoušel, tak ono to po vás bude chtít login a heslo při tom klonování repozitáře. Ale to heslo není vaše heslo na GitHub. Musíte si na GitHubu vystavit token. A my settings, applications a vygenerovat nový token. Zadáte si githubácký login a ten token a ono by vás to mělo pustit. Aha, tak prý by to měl jít zeslat, tak jsem kecal. Ale on záleží, že máš dvoupatrovou autorizaci. Zkrátka, ve chvíli, když to máme instalovaný, nebo stažený z GitHubu, tak by tady měl stažit Composer install. Když dáte Composer update něčem, to nevadí, protože stejně jsou tam stažený kniho hned včera. Jako až všichni uvidíme tohle z toho, tak už to pak bude hladce, protože to je taková jediná věc. Abych vám to býval poslal dopředu, ale tím, že jsem to dělal včera asi v 11 večer, tak by to asi neměl moc. A co tam všichni už to stažený, nebo pouze? Tak vám to jako můžu zazupovat, jestli to bude jednodušší. Já nevím, možná jo. Tak on, komu z vás se povedlo si to stáhnout a pustit Composer install? Tak komu ne? Jo, dobrý. Aha, tak. Většina lidí to, většině lidí to funguje. Metrovský kuček. Takhle, kdo to máte všechno stažený? Tak, udělal jsem tady dump ještě databáze, která to jste si asi všimli, tam nějaký SQL. Takže stačí se v nějakém nástroji, který používáte, vytvořit databáze a tenhle soubor sami importovat. Kdo ještě tohle jste neudělal? Protože jsem viděl, že tam většina lidí to má. Tady všichni ostatní to mají spuštěný více méně už. Že pak ještě ten další krok, že kdy tam není konflikt lokálně, on tady to nepotřeba se vytvořit a dát se do něj přístup do databáze. A se ptám jinak, kdo vidí tohle z toho už? Že prostě většina lidí, OK. Dám ještě třeba 3 minuty a potom prostě půjdeme dál. Aha. Tak jo, tak můžeme začít teda? Můžeme smít dál? Jo? OK, tak. Počáleční problém je, že už to bude OK.
Tohle je tady nějaká úplně základní aplikace na nete, prostě, která toho tak jako moc nic neumí. Když se na to podíváte, tak jak jsem říkal, jsou tam prostě seznam nějakých kategorií, jsou zrazeny nějaké produkty. A na tom webu mám víceméně jeden prezenter, nějaká výpis kategorie, výpis produktů v kategorii. A na tom jsou směřovaný všechny tohle ty odkazy. Na každém tom prezentru se neděje nic moc jako zajímavého. Vždycky se tam spustí nějaký dotaz do databáze, ty dotazů tam teda celkem 5, kde mi to vždycky spočítá, teda kolik je tam produktů v té kategorie, pak mi to vybere a zobrazí. Tak, když si napíšu takovouhle aplikaci na nete, tak teďko, jaký způsob mi teda může jako Elasticsearch teď si nějak pomoct, nebo proč tam vůbec jako zavádět prostě Elasticsearch do této aplikace. Těch use caseů jakoby je několik, který pomocí toho Elasticu můžu řešit. A když se podívám třeba k nám na MOLO, tak první use case, který prostě jako je zjevnej, který já jsem naplně každý má nějaký útrství vyhrávání, takže když dáme na iPhone, tak mi to prostě najde iPhone. Takže takovou věc bych chtěl jako zahrnout. Zatím jako v tom projektu to není nikde zmínka, když se na to podívám, tak jsou tady prostě fakt jenom prezentér s tou kategorií, který udělá jenom to, že si načte nějaký objekt, pomocí kterého může zavolat metodu find by category. A je tady implementace tady té metody, která prostě udělá kvěry do databáze. To je asi každému jasný. Je tady někdo, komu to není jasný? Předpokládám, že asi všichni vědí, co se tam děje. Je to fakt jako jednoduchý. Tak. Takže já bych tady do té aplikace si chtěl zavést Elasticsearch a chtěl bych udělat tam full textový vyhrávání nad těma produktama. A taky bych tam chtěl udělat ještě to, že když přijdu nějakou stránku, tak bych tam chtěl mít takový defilter. Takže to jsou takový dvě věci, které tam teď dáme do té aplikace. A to je takový cíl, který bychom dneska měli vytvořit během těch 2,5 hodiny, které na to máme. Obě dva tyhle use case, jak vlastně nějaký ten search, tak tohle to za mě kompletně udělá ten Elastic a vlastně nemusí dělat skoro nic. Těch use case jsou potom dalších, na který si ten Elastic dá využít, tam ještě další celá řada, je to třeba tady ten našeptávač, ten prostě jako už nestihne. Ale taky jsou to potom nějaký třeba logy, vám můžu ukázat takým způsobem. Jaký způsob se dá ještě ten Elastic použít jinak? Máme na té aplikaci. Kromě prostě nějakého teda srdče. Kromě takovýchto filtrů, naše ptávače a dalších různých feature, které jsme jako ukázali, vymyslet jich asi mnohem víc. Tak ten Elasticsearch je ještě super na logování, takže pokud já bych třeba chtěl vidět, jak mi to moje aplikace vyloženě vytěžuje databázy, vytěžuje session nebo nějaké další věci. Prostě chci logovat něco, co se v té aplikace děje. Tak to je zase jako další use case, na který já to používám. Takže třeba v MOLu máme udělaný takový dashboard. Kde například vidím. Musím to načítat prostě lépe. Tak tady třeba vidím všechny prezentery, který má v té aplikaci. Vidím prostě, jak mi ta aplikace generuje zátěž do databáze, jak mi generuje zátěž do memcache, jak dlouho trvají starty session. Teď mě třeba zajímalo jenom prezenter detail produktů za posledních 5 minut, co dělá, tak prostě si můžu pomocí Elasticu fakt jako jednoduše naklikat nějaký takový dashboard. Je to super věc, my to používáme třeba na to, když uděláme nějaké nasazení, pak tady prostě vidím, jestli tam způsobilo nějaké píky někde. Vidím prostě, jo, tady mám detaily produktů, filtruju se ho třeba pouze na MOL.cz, do těch e-shopů tam to rozumím víc. Za posledních 5 minut.
Takže ten presenter jako ukládá nějaký timestampy do Elasticu. Prostě generuje čistě jenom generuje nějaký logy a tak se prostě ty logy stávají do Elasticu. A já pak tady můžu prostě vidět, jak vlastně to poslední 5 minut, jak tady ten presenter, jak tam šly requesty, nějakou průměrnou dobu v redvě stránky, kolik bylo v času na databázi, kolik tam bylo dotazů, kolik requestů do memcache a tak dále. Tohle je třeba jako nějaký jeden use case, na který zase já jsem Elastic prostě použiju. Takže těch use caseů byla celá řada a já bych chtěl prostě vám tady ukázat takový dva. Tím pravdu přidání vlastně těch filtrů a ten full textový search. Jsou takový dva nejzákladnější podle mě use case. Takže se k tomu budeme potřebovat i ještě funkční Elastic, tak to doufám, že nebude druhý problém. Kdo z vás má to dát svojí? Tak asi ještě teda naopak, kdo s tím měl ten problém nějaký. Funguje to všem. Bez dva. Takhle. Co bude potřeba, než se Elastic pustíme, je, abyste si našli u sebe. Tam, kam jste se ho stáhli. Vy jste vlastně udělali to. To jsem psal v mailu. Bo to zase jste měl odkaz na fóru. Abyste šli na stránku Elasticsearche a stáhli si prostě Elasticsearche. Kdo má Windows, aby si stáhnul zip, kdo má něco jiného, nějaký tar file. Tu věc jenom rozbalíte. Tady máme jenom rozbalenou tu složku. Myslím, že to nainstaloval z toho balíčku. Jasně, když se nainstaloval z balíčku, to je samozřejmě jako lepší než ty, ale úplně stačí rozbalit ten zip. Není potřeba nic moc dalšího jako nevěšet. Tak ta složka prostě obsahuje nějaký soubory, součástí toho nějaká konfigurace. Takže když jsi to nainstaloval z balíčku, tak to budeš mít definitivně Elasticsearch Amos. Kdo si to nainstaloval z balíčku a udělal to takhle, tak teď jenom potřeba, aby si editoval ten soubor. To je ten Elasticsearch. Jo. A máte to všichni otevřený, tenhle ten soubor? Kde jsou otevřený? Jaký soubor? Kde? Máš osažený normálně před balíček? Teda... Mám to ve virtuálu, no. Máš to ve virtuálu. Potřeba na ní soubor Elasticsearch, sečka, jen dvou. V Elasticsearchi. Mám normálně přes balíček nainstalovaný do systému, takže... Ale budeš to mít v ETC Elasticsearch, jmenu Elasticsearchem. Jsme tam probíst takový základní nastavení. Jsou celkem dvě. Jedno z toho je, že sem napíšem vlastně první částí konfigurace nějaký nastavení, to nemusíme jako zkoumat, co se tam dá všechno nastavovat, ale je tam nastavení, který se jmenuje node a my tam přidáme tu jednu řádku node.local, že je true. Udělá to, že pokud jsme to neměli nastavený a všichni jsme si prostě Elasticsearch, tak budeme fungovat tady jako jeden cluster. V tom Elasticu je nastavený nějaký autodesk kamery, výchozem stavu. A když jste na stejné síti a pustí si to dva lidi, tak se stává automaticky cluster, a to my nechceme. Že my chceme mít prostě každý data sám na sebe. To jako zkoušel, že prvnou stačí, prostě když jsou prostě nám, někdo další a nebudu tam mít tohle stavat. Najednou i z nás prostě ta strbou serverů a ty data se mi známe budou synchronizovat. Takže to nechceme prostě, aby se dělal. Takže tohle tu věc si tam každý můžete přidat. No klouku tím. Přidat, to tam není. Není to tam, tady ta direktiva vůbec. V té verzi 1.5, kterou máte staženou, předpokládám všichni. Kdybyste měli 1.4, tak to nevadí. Tak to tam prostě není, to potřeba přidat. Pak je tam druhý nastavení. Který máte zakomentovaný, ale je tam, je potřeba jen takhle odkomentovat. Je to number of shards a number of replicas.
nastavit na, na jeden chart a nula replik. Si úplně bych se nezabýval tím, co to dělá, prostě jenom je potřeba se to nastavit, aby nám to tady neblblblo. Vlastně stačí do té složky a spustit jenom bend elastic search. Pokud jste na Windowsech, tak je tam tuším bend elastic search škodlat. Když to spustím, všichni byste měli vidět něco podobného, když to spustíte. A když se potom budete prohlížet a to tam lokálně vlastně to bude 9200, což je teda port výchozí, na kterém poslouchá ten Elastic Search, tak by vám měl říct, že tam je právě nějaký port. Takže vidím, že by tam běží Elastic Search, vidím, že běží nějaký verzi na 5.0. Kdo tohle nevidí? Máš verzi dělat spadnou? OK, tak to asi Míško tady nevyřeší, tak to bude chvíli. Pokud máte Jamu 7, tak bych neměl být problém. Tak. Já tady mám takovou prezentaci, kterou mám připravenou na odpoledne na přednášku. A já vám jakoby kousek ukážu, aby vám se s tím Elasticem aspoň trošku seznámili. Že co to vlastně je, co jsme to spustili. A taková základní představa, co to je. Že to nebudeme jako nějak výzkumat do hloubky. Já si můžete představit, že teďko se vám spustila nějaká taková krabice, která prostě může být naplněná datama. A konkrétně datama ve formátu JSON. Nějak víc na tom teďko není potřeba přemýšlet. A my do té krabice chceme prostě naplnit nějaké naše data. Nepotřebujeme tomu žádný speciální nástroj. Normálně si můžu komunikovat pomocí protokolu HTTP, takže to jste viděli tady vlastně, že normálně prostě přes HTTP GET mi to řekne, že to běží ta služba. A můžu do ní pomocí metod prostě put nebo post předávat ty moje data. Můžu tam poslat jakýkoliv, je úplně vlastně jedno, jaký struktury jsou ty data. Já si klidně můžu tady na zkoušku udělat nějaký. Nějaký JSON. Jo, to je třeba Elasticsearch. Takže tam nějaký produkt. Bude mít nějaký titulek, jsem říkal iPhone, tam iPhone.
bude mít nějaký cenu. Já Elastic řeknu jenom Faust. Jako to nemusíte zkoušet, to je spíš jenom jako nevysvětlit. A Elastic mi řekl, jasně, produkce vytvořil, je tam prostě. Je nějaký takový pomyslný krabec. Jako. Nemusím dál řešit, co s ním. Nemusím dodržovat žádnou strukturu tady, když by se jako prostě řeknu, že titulek bude nějaký tričko, že bude stát stovku a že má vlastnost, že má nějakou barvu, pošlu tam, zase ten Elasticsearch mi to vytvořil. Takže tam vlastně můžu poslat úplně, jako nemusím prostě zdržovat žádnou strukturu. Když se to Elasticsearch jako zeptám, ať mi všechny ty produkty ukáže, což je nějakou metodou search, tak vidím, že tam skutečně jsou. Mám tam prostě dva objekty, mám tam nějaký ten iPhone, mám tam to červený tričko. Tak. A my jsme chtěli udělat to, že vlastně všechny, a první, co musíme udělat, aby jsme vůbec jako na ten e-shop mohli nějaký ten Elasticsearch jako implementovat. První, co uděláme, je, že všechny ty produkty si tam nasypeme, které máme v té databázi. Dělá se to úplně jednoduše. V tom Elasticsearchi bylo, že nějaká knihovna pro PHPčko, kdyby se podíval. Když se podívám normálně na stránku Elasticu, tak tady vidím, že oni nabízejí nějaký PHP API, což je knihovna, kterou se stáhnu přes Composer. Já už jsem ji tam dával do toho Composeru, takže když se ho otevřete, tak vidíte, že je tam Elasticsearch a Elasticsearch. Tím, že jsme vlastně všichni návali Composer install, tak by se to tam měl být příklad. A jediný, co potřebuji, aby to mohl použít, je, že ten Elasticsearch, já se ho přidám do kontejneru. Zajímá mě z něj konkrétně příklad client, tam nějaký klient prostě. Když tu aplikaci pustím, tak by měla fungovat, když jsem to přidal do kontejneru. Když se ho tam jenom předám, tak to automaticky bere, tak když se mi to prostě připojuje na lokálnost. A pokud bych tam ty produkty chtěl jako dát, tak já jsem tady vytvořil v modelu nějaký soubor. Já jsem tam ho skoval sem, to addons. Já jsem tam skoval nějaký věci, který budeme vytahovat postupně z toho během toho workshopu. Abyste viděli, co celý vzniká. Tady si z toho vytáhnete tady ten objekt Product Indexer. Když se ho dáte na modelu, a odevřete si ho, tak vidíte, že je to úplně jednoduchý objekt, který používá pouze, potřebuje pouze data database a potřebuje Elasticsearch client. A neudělá nic jiného, že v nějaký jedné metodě, která se jmenuje index.all, prostě deselektuje všechny data z databáze a pomocí nějakého feature prochází a říká tomu klientovi index. Taky jsem vám tady připravil, jestli jste byl, soubor index product simple, který prostě udělá jenom to, když si nainkluduje bootstrap, vezme si tady ten indexer a řekne mu, ať se ty produkty zaindexujou. Takže já když to rychle udělám, a vy to můžete udělat taky. Co mi zapíše?
Tam chybí a model product indexer přidat, ne? Do kop. Do config, no. Takže už vám tomu funguje. Na Windows, ne? Strapu se ten debug mod. Když jsem chtěl zapnout debug mod, tam už to funguje. Jo. Takže vlastně za nás ten to neudělal nic jiného, že to prostě udělal kvůli databáze a vysypalo to všechno do nějakého indexu, který se jmenuje e-shop. My se vlastně můžete ten LSX představit tak, že v rámci toho boxu s těma datami se můžu vytvářet jako nějaký, jsou to indexy, ale dá se to brát jako nějaká databáze. Já jsem tam vytvořil databáze, která se jmenuje e-shop a do ní jsem vytvořil jsem tam i nějakou tabulku, která se jmenuje produkt a do té jsem vlastně nasypal ty JSONy. On to není to prostě databáze a tabulka, ale je to index a typ. Je to nějaká kváda a z Elastiku. Pro snažší pochopení. Takže já si tady, teď můžu sem líst a říct search. Vidím, že v tom Elastiku mám jako nasrpaných těch 1275 produktů. Máte všichni, to jsem se mě zeptal, máte všichni nějaký nástroj, pomocí kterého můžete pouštět do toho requestu? Postmana? Nebo jestli takový hukurl aspoň? Já teda používám do toho postmana, přijde mi, že to je docela rozumný. Vlastně vidím, že v tom vlastně se radši máme jako všechny ty produkty. No a co já s ním můžu jako dělat v tomhle chvíli? Bude taková základní operace z Elastiku. To jim ukážu z těch odpolední přednášky. Taková základní operace v Elastiku je, že vlastně můžu jako tu krabici vzít a kousit z ní prostě udíznout. Takže když jsem tam dal jako produkty, který se na ně podívám tady, mají nějaké vlastnosti, třeba je tady vlastnost brand ID Apple, tak já si prostě můžu uříznout všechny produkty, které jsou jako Apple. Jsou to skutečně jako, můžu si představit jako výřezy prostě z nějakého boxu. Hodně je to podobné prostě práci s databází. Můžu si říct všechny produkty, které mají brand Apple, nebo které mají vlastnost Core Red, nebo které jsou třeba menší než co levnější než výstupy. Tady těch výřezů je jakoby celá řada, který já z toho můžu jako dělat z té databáze, z toho Elastiku. A umí to jako spoustu věcí. Kdybych dělal třeba web typu dáme jídlo, tak vlastně Elastic Search nabízí mám vlastně nějaký katalog těch řezů, který můžu nad těma datama dělat. A takhle nějaký základní řez, který třeba řeknu,
děl si všechno, kde je prostě nějaká vlastnost rovná se hodnota. Je to stejně, kdyby v databázi udělal prostě sloupec rovná se hodnota, když nic to vlastně není. Takový je řezvů, který celá řada, je tady třeba georistance. Takže pokud bych měl v tom JSTu nějakou vlastnost, která by byla nějaká pozice na mapě, tak já tomu třeba můžu říct, moje lokace je nějaká a je mi výřez všehoce, prostě do 20 km ode mě, nebo do kilometru ode mě. Takže jako databáze byste měl nějaký like a rovná se menší, větší, tak tady vlastně tady ty operátory, prostě některé používat prostě spolu. Je to super. Tak a my bychom si chtěli udělat jako to. První věc, co uděláme, je, že si vlastně tu stránku napojíme na Elastic. Aby už jsme prostě tady neměli pět dotazů do databáze, ale neměli jsme tady víceméně žádný. A ty produkty jsme tahali prostě z Elastic. Z Elastic Search, to bude první takový krok, který děláme. Uděláme to tak, že se tam jako nasypeme znova. Ale pomocí druhého skriptu, který jsem vám připravil. Potom vám vysvětlím, jaký je v tom rozdíl, v těch dvou skriptech. Ale je tam index products. A tam asi výjimku. Pustil si prosím vás tenhle ten PHP bin index products a pustil to takhle s parametrem minus f a e-shop. Já vám potom zpětně vysvětlím, co jsme dělali, ale zatím se tomu nemusíme nějakým způsobem věnovat. Berte to tak, že se stalo úplně, co tam máme, jestli to já se stala tý chvilku, když jsem prostě vzal všechny ty produkty a nasypal jsem je do toho Elastic Searche. Mělo by vám to všem fungovat. Takže zase, když se vezmu nějakého postmana nebo nějaký nástroj, tak víte, kde můžu poslat postový požadavek. Nemělo by se tady nic měnit, prostě ty produkty bych tam měl furt mít. Máte to všichni? OK. Tak. Teď ukážu takový příklad. A tady prostě jednoduše můžu říct tomu Elastiku. Třeba dej mi teda všechno, co je značky Apple. Nebo co je v kategorii tablety. Tak. Za chvilku vám vysvětlím. Jak to funguje. Teď je to jenom pro příklad. Tam prostě tohle. Tak mi to našlo prostě 202 produktů v kategorii tablety. Kdybych chtěl všechny výrobky značky Apple, udělal bych tadyhle brand ID Apple. Uděláme si vlastně nějaký výřez té krabice, tak to je 40 produktů Apple. Je to fakt podobné, kolik používá databáze. Co teďko my chceme udělat je, že vlastně do té aplikace a tenhle ten náš implementaci tady toho e-product repository, find by kategorii, implementujeme pomocí vlastně toho Elasticsearche. Protože teďko máme implementovat pomocí databáze, kde pouštíme nějaký SQL. Takže uděláme stejný objekt, pouze to bude tahat z Elastiku. Já už ho tady mám připravený, takže když tam skopírujete tady ten, no, skopírujete, když tam přenesete tenhle ten product ES repository a jenom se odměníte v kontejneru. A přijde na tu stránku zpátky, tak tady vidím, že původně jsem tam nějakých 5 dotazů. Když ho spustím, tak tady mám permission denied. Vybírám vlastně všechny tyhle kategorie a všechny, co vidím na té stránce, jeden se vás fixuje čovat. Pojďme se podívat, jak to funguje.
stejný dotaz, který jsem se psal tady. Tak já jenom vezmu. A můžu jednoduše přejít do PHPčka. Pokud teda nemáte P4, tak vám to fungovat nebude, takže doufám, že všichni máte P4 a vyšší. Je tady někdo, kdo má P3? OK, dobrý. Vlastně jsem si tam jenom nainjektoval ten toho Elasticsearch klienta. A stejný rozhraní, kam mi prostě přijde, pro nalezení produktů, kam mi přijde jedničko kategorie. Tak pouze si tady napíšu stejný dotaz, který jsem měl tady. Přidám tomu nějaký limit offset, což Elastic taky podporuje. A jenom vezmu výsledky a vrátím v nějakém poli. Takže mám vlastně ten web teďko, kterým načítá ty produkty kompletně Elasticsearch. Co s tím teďko dál, protože teď na tom webu není jako absolutně žádná změna. Nic novýho to jako neumí. To mě trochu, že už to nežádá na tom dále. Tady mám nějakou poznámku tím v telefonu. Tak. Pojďme se podívat, teda, jakým způsobem teď můžeme využít ten Elasticsearch k nějakému zlepšení tohohle sporu. Já bych teď chtěl se sem přidat nějaký filtry. Nebo. Elasticsearch umí takovou věc, že když s ním mluvím a řeknu mu, že jsem například všechny ty tablety, mám kategorie, tablety. Tak Elasticsearch má takovou vlastnost, že vlastně jedna část toho dotazu celého je, který produkty po něm chci, který ty objekty po něm chci. A druhá část toho dotazu, kterou tam můžu přidat, je, že mu řeknu, ještě než mi je vrátíš, tak mě nad nima provedl nějaký výpočty. Takže mě by teď třeba zajímalo, když jsem tady v mobilních telefonech, nebo v těch tabletech, tak bych mu chtěl říct, ještě než mi je dáš, než je tady zobrazen, tak mi nad nima spočítej, který jsou značek. Kdy každý tý značek mě zajímá, kolik tam toho je. Já můžu jednoduše Elasticsearchi říct. Tady to trošku upravím, to vám potom řeknu proč. Přidat další část, kdy řeknu tomu Elasticu, jaký chci ještě nad těma datama dělat výpočty. Takže já mu třeba řeknu, že chci, aby zjistil všechny značky, řeknu mu, spočítáš je tak ty značky, když si vem tady ten field, brand ID, a projdi ho a ke každému si zapamatuji všechny vlastně unikátní hodnoty a ke každému vrát, kolik tam toho je. Což je výpočet, který mu se říká terms. A jenom řeknu, a ten výpočet dělá z vlastnosti toho JSON brand ID. Když to tam pustím, tak vidím, že ten Elasticsearch mi vrátil zase samý produkty, furt je tam 202. Ale navíc těm produktům mi ještě tady dal nějaký takový výpočet. Takže já vidím, že z toho, co mi vrátil, tam mám to značek Lenovo, těch je tam 31, Prestige 27, Acer 26 a tak dále. Takový ten výpočet nad těma datama můžu dělat jako celou řadu. Tohle je nějaký úplně základní, kde mu prostě říkám, spočítejme vlastně k jednomu tomu fieldu všechny unikátní hodnoty a jejich počet. Pardon. Tak. Já mu taky můžu říct, že by mě třeba zajímalo, ať mi provede nějakou statistiku ceny. Takže by mě zajímalo, jaký produkt, kolik stojí nejdražší produkt a kolik stojí nejlevnější produkt. Prosím, mohl bys ukázat ještě ten začátek, ten filtr. Jo. Tady dostávám trochu.
těma, nebo jenom těma vyfiltrovanýma, respektive jako jestli vrátí jako z celého toho stále databáze, nebo jenom z těch? Vrací to nad tím, co mi napřed se udělá to, že se vyberou ty produkty, to pomocí tady toho query, a potom to nad tím udělá ty výpočty. Takže prostě je to jenom nad těma, který jsou vrácený tady v tom. Ale existují potom, to je jako základní myšlenka, že prostě řeknu, vyber mi tohle, a než mi to dáš, tak nad tím, co jsi mi vybral, udělí se agregace. Ale jako samozřejmě můžu mu taky říct, jako je to, umí to ten Elastic taky, můžu mu říct, vyber mi tohle a kromě toho mi ještě udělí počet z něčeho jiného, jak bude to. Ale to třeba v tomhle sufíně nechce, mě prostě tady bude zajímat, jaký jsou značky tady. Takže ta základní myšlenka je opravdu jenom vyber mi produkty a provedu výpočty. Další ty výpočty, kromě term, s kterými počítá ty hodnoty, může být třeba stats, takže já už tomu řeknu, že mi zajímá cena. Tak řeknu, že ten mě udělá statistiku, když to pustím, tak mi tady zase spočítal tomu, že cena produktů je 202, nejlevnější stojí 944 Kč, nejdražší je nějakých 22 000 a tak dále. Těch výpočtů můžu dělat jako fakt hodně. Mě by třeba zajímalo, u té ceny mě třeba nezajímá dokonce jenom mít, který je levný a který je drahej, jenom ty dvě hodnoty, a zajímalo by mě třeba udělat histogram. Můžu říct, ať to počítá z té ceny. A ať to bude po 10 000, nebo po 10 000, to bude jednodušší. On mi řekl, že vlastně 0 až 10 000 Kč, takových to má 179, těch tabletů. Těch mobilů nebo to jsem tablety, tak. 10 000 až 20 000, takových je tam 22, 20 000, drží mi 20 000, je tam jeden. Budu si tady nastavovat nějaký rozmezí. Opravdu těch agregací jako je celá řada. A kdybyste se podívali na dokumentaci Elasticsearche, napsal si tady aggregations. Co jsou ty výpočty teda, co se mi říká agregace. Tak tady je vlastně celý katalog těch agregací, který můžu dělat. Takže já můžu říct, ať mi nad tím políčkem v tom, že jsou zjistí třeba ze všech minimum, maximum. Ale taky můžu říct, pokud tam budou mít třeba různý IP adresy, tak mu řeknu, zajímají mě, kolik jich bude v rozmezí dvou IP adres. Nebo mu třeba můžu říct, tady jsou nějaký geodistance. Udělají tři intervaly. Do 100 km, mezi 100 a 300 km a víc než 300 km od mojí pozice. A on mi prostě řekne. Opravdu ty výpočtů je tam prostě celá řada. Takže tohle to já můžu prostě strašně jednoduše vzít a vyrobit z toho tohle. Když se třeba podíváte na MOL, tak MOL prostě funguje tím způsobem, že jedna stránka na webu je prostě jeden řez do elastiku. Co to tohleto? Což mi vrátí ty produkty. A nad tím výřezem prostě spočítám nějaký výpočty a to zobrazím tady, to je celý. Na tu stránku nepotřebuji ani jedno z databáze. Prostě běží nad tím 5 e-shopů, který mají jako návštěvnost 100 000 lidí denně, prostě je prostě v pohodě. To je vlastně důležitá vlastnost toho Elasticu, že když ho používám, tak ho můžu hrozně jednoduše škálovat. Asi vlastně tak, jak jsem říkal na začátku, kdybychom se to nenastavili, tak bychom byli všichni jeden cluster. Tak když si prostě koupím jeden server, nabušenej dám ten Elastic a zjistím, že mi to přestává stačit, tak jenom zapojím další. Hnedka se to všechno prostě propojí. A jak přidávám produkty do databáze, tak jenom zapojuju server. Cashujete to nebo jde všechno vždycky do Elasticu? To, no, cashujeme to na úrovni infrastruktury. Tohle se to nevíce méně jako do Elasticu všechno. Ale není to tak, že by... Je tam důležitá věc. Ten Elastic sám, on si sám cashuje. Když dělám nějaký výřez, když prostě chci všechny produkty třeba v této kategorii, nebo i v týde, tak jak to máme tady, tenhle dotaz, tak my udělám výřez z té krabice, tak Elasticsearch už si to prostě sám cashuje, a když ho chci znova, tak mi prostě dává ten výřez. De facto všechny ty řezy, všechny ty filtry si cashuje.
To si asi chceš dělat sám. Samozřejmě potom můžete kešovat někde na úrovni infrastruktury, jo? Můžete prostě říct, že na nějaký proxy přes kterou teče, nebo nějaký síťový prvek, to bude prostě kešovat nějakou dobu, tak dále. Jo? Nepoužívám proto nějakou spíšou technologii, že jsem to znamen spala někam do keše. To prostě vyřešení. A vy ty data máte primárně v SQLku? Jasně, je to přesně takhle. Jako je to tady. Já se vám ukazuju prostě tak, jak to máme domů. Máte prostě nějaký primární úložiště dat, což je nějaká relační databáze většinou. U nás je to teda Oracle. A já si udělám nějaký joby, který mi běžejí na pozadí. A ty dělají víceméně to, že mi pořád jakoby to synchronizují do toho Elasticsearche. No, takže třeba tady může mít potom 10 tabulek o produktech, budou tam nějaký parametry, jejich hodnoty. A vlastně, když ho chci vyselektovat, tak je tam spousta joinů. Zatímco v tom Elasticsearche je to prostě jeden JSON. A ty data prostě nejsou jako heterogenní, prostě každý ten JSON je jiný, prostě pračka má vlastnost horní plnění, ano ne, a tričko má prostě barva nebo velikost XL, že? Takže někdy na pozadí já si prostě udělám nějaký query, který mi vytáhne jeden produkt, udělím z toho JSON a ten si přelknu toho Elastiku. A nějakým mechanismem je zajištěný, že tak jak se nám mění data v Oracle, tak se vlastně to sype do nějakých front, a z těch frontov pořád indexuju toho Elastiku. Ta indexace je velice rychlá. Takže se tím budu indexovat jako tisíce objektů za sekundu. Takže takhle se nějak funguje. Ukrajně teda u nás byla se zajímavé také tak, že prostě v Oracle jsou nějaký triggery a když se to mění, tak se to dává do Oracle Advanced Queue. Z ní se to bere nějaký job, který to dává do RabbitMQ. A potom na konci RabbitMQ jsou prostě konzumři, kteří jsou rozkálovaní v nějaký farmě, ty to prostě z těch front berou a dělají dotazy do té databáze a indexují to do Elastiku. Takže to zajímalo se mě. OK, tak zpátky tady tomu. Mám to tam teda ty produkty zaindexovaný. Mám nějaký... Tady už mi to načítá z Elastiku. Naučil jsem se, jak dělat agregace nad tím, co jsem z toho vyselektoval. A vím, že je nějaký katalog, že si s ním můžu pracovat, jako bych je chtěl vzít a zobrazit je tady. Takže já jsem vám tady proto zase připravil nějaký další repozitář, zase si ho tady odsaď můžete vytáhnout, který víceméně i to furt zase to implementuje se jim rozhraní. On jenom nabízí to, že k tomu původnímu dotazu tam připojil tady ty agregace. Přidal jsem tam tu cenu a ty značky, tak jsme se na to už koukali. Když se ho vyměníte, v kontejneru a pustíte si to, tak tam ještě nic neuvidíte, protože ještě se tam musíme dát šablonu, která to vybrali. Tu šablonu jsem dal sem. Takže tu byste se tam, to si vyšla, taky přesuníte přímo do templates, je to šablona fazec. Nevím, jestli to víte, je to tak, že prostě odborně se tady tomu říká fazecová navigace. Prostě tohle je jeden fazet. Když se s někým bavíte, jakou navigaci máte na webu, tak prostě tady to je fazetová navigace. Takže já si to chci udělat sami. Udělal jsem tady proto šablonu. Takže jenom si ji tam posadit, vemte templates fazec a přesuňte si ji tady do složky templates. Kam se mi ztratilo? Tuhle tu šablonu si tady jenom nainkludujeme do kategorií, zkuším, že jsem se zdrával, uvidíme, jestli to zabere. A zabralo to.
Takže když vezete do šablony kategorii, si čekáte, tam jenom nainkludujete tuto jednu šablonu. Máte? OK. Tu chvíli by se vám to mělo zobrazit. Vlastně ty data, když se podívám na nějaký tajemný stránky, tak ten by se neměl moc měnit. De facto, jsou takhle jednoduchý výpočet, tak tam vlastně chceš to zvládat prostě za jednotky milisekund, takže... To je jako v pohodě, nějak na ten výkon. A když se na to podívám teda, aby jsme udělali takový review, co se tady děje. Přijdu teda na presenter, ten se nainjektuje nějaký repozitář produktů, pošle jsem IDčko kategorie, to pustí query do Elastiku, kde řekne ještě spuštějme tom cenu a brandy. Ty informace se mi vrátí a když se podívám jenom je zobrazem šablony, když se podívám do té šablony, tak tady jenom prostě procházím ty data, které jim přišly z toho Elastiku. A vytvářím si teda odkazy. Udělal jsem tady tak, že když se jí klikněte na HP, tak se nám to automaticky profiltruje. Zároveň se mi taky profiltrou samozřejmě ty další agregace. Takže teď vlastně říkám, vyber mi všechno, co je PC sestava a je to zároveň značka HP. Takže ty výpočty se mi potom udělali z toho výsledku. Takže vidím, že tam mám nějaký třeba 4, který stojí 10 tisíc, když se na to pěknu. Jsou tam fakt jenom 4. Udělal jsem to tak, že vlastně tady v tom repozitáři já tam navíc posílám nějaký filtry, kromě toho IDčka té kategorie. A když na něco kliknu, třeba na značka HP, tak tady potom z toho můžete víc prozkoumat, třeba až budete i doma, když se na to ještě budete chtít dívat. Tak jsem tady udělal to, že se mi vlastně přidávají nějaký další parametry do toho vedání. Když se podíval na tomhle kvěry, jak vypadá. Tak se budu potřebovat nějaký větší zavření. Tak vlastně vidím, že to kvěry vypadá tak, že říkám, že je to řez, který musí splňovat dvě podmínky. Řez znamená, že je to filtr. Musí splňovat dvě podmínky, jinak to musí být v kategorii PC sestavy a jinak brand ID musí být HP. Říkám, až to nás to provedeš, spočítej na tím tady tyto výpočty a vrať mi jenom prvních 30. Takže tady mám nějaký kousíček kódu, který prostě vezme všechny ty filtry, které mám tady. A aplikujeme ho na to query. Jenom tam prostě přidává do pole nějaké další podmínky. Takže já si můžu takhle jednoduše si můžu vytvořit nějaký prostě své filtry na modu. Nepotřebuji tomu nic dalšího, co jí za mě udělá vlastně, které když se na to kouknu, tak filtry prostě udělám na té stránce jedno query, který mi se udá kategorie, všechno ostatní prostě jedno query do Elastiku. Máte k tomu nějaké otázky? No, jak se třeba řeší stránkování v Elastiku? Jo, ty tam pošleš parametr, můžu dát svou postmanovi, ono mi to tady řekne, že to teda našlo 202 produktů. A jeden z těch věcí, já jsem vlastně říkám to query a ty výpočty, ale musím říct taky size, že mu řeknu, ať mi vrátí do 10. On mi furt vrací informaci, že jich je 202, nicméně mi vrátili na 10. A taky můžu říct from 20, což je offset prostě. Takže takhle jednoduše, no. To nejich to dělá věda. Ještě něco? Ok. Je to? Nehledá, když ty PC se staví, když je takto pomlčka, nebo se blbě nevuxo, může být nějaký problém? Teďko je to tak. Že to prostě hledá vyloženě ten, je to jako kdyby jsi napsal prostě sloupec rovná se hodnota. Kdyby jsi tam prostě neměl, počkej, že ti to blbě hledá, co PSS je sám, jo?
tomu dávám. Mě to prostě nejde. Protože jsi nespustil ten... tohleto. Ten index products. Tě neprošel, ale spíš. Ten prošel. 1275 ten indexoval. Jo, no možná se ti prošel jenom tady ten simple, a pak ti neprošel tenhle ten. A za chvilku vysvětlím přesně, jako jo. Za chvilku ti to vysvětlím, okay, přesně proč ti to nenachází. Jako je to tím, že ti neprošel tenhle ten druhý, určitě. Zkus ho pustit znova. Zkus něco kumantajný a spustit si. Přesně tohle z toho. Když si pustíš tady ten index pro nás, tak je to určitě bude fungovat normálně. A je to fakt prostě jako example, je to prostě... Vše to funguje? Jo, OK. No což je de facto jako ta... Tyko se k tomu, dostanu, proč ti to vlastně nehledá. Protože tohle je nějaký prostě jeden druh hledání, že prostě já si říkám, nějaký podmínky, jsou to prostě nějaký jasný kritéria, kde jsem vždycky schopný říct prostě ano, ne. Stoupec rovná se hodnota, ano, ne. Stoupec je menší než, cena je menší než to, ano, ne. Jsou to prostě takové řezy, ve chvíli, když ho mám, tak jsou taky šu, na zdraví. S tím nepracím. Říká jsem teda filters. Tady najdete ten katalog, který je v tom odkazu. Kdy pak je ještě druhý způsob hledání, kdy vlastně s těma datama pracuji úplně jinak. Že já vlastně říkám, jako vem mi tu krabici s těma JSONama, celou jí prostě vysvět nějaký jedno místo. A řekni třeba najdeme iPhone v nich. Takže mám prostě ty JSONy na jedné hromadě a teď po někomu řeknu, prostě hledej iPhone. A někdo fakt musí jít prostě a vzít každý ten JSON a říct, je to iPhone nebo ne. A třeba tam prostě není žádný, není tam žádná vlastnost, která by říkala jako name rovná se iPhone. No. Takže musí prostě fakt jako nějaký lidi jít a prostě hledat. No. A dělá se to prostě pomocí systému nějakého bodování. To je to hrozně jednoduché. Jako, kdybych to dělal, když vysvětlím, jako kdybych já byl Elastic, tak to udělám tak. Že tady budu mít prostě tu kupu těch JSONů. A řeknu si, já tu vstupní cenu až 10, jo. A řeknu si, tak vezmu první z nich. Bude to Samsung. Řeknu, OK, to prostě není iPhone, ten dostane 0. Vezmu náhodně další, to zrovna bude iPhone, řeknu, ten má 10. A pak třeba vezmu další a to bude pouze na iPhone. Tak kolik mu dát prostě bodů, mám to tomu uživatel zobrazit nebo ne. Tak já mám pomocí nějaké kritérií řeknu, hele, tak jako je to třeba 4, jo. Takže je to prostě takový ten druh hledání, jako v tom Elasticu. Není to opravdu jako soubetrná se hodnota. Tak asi mám to chtěl ukázat na takovým, možná nejlepší na tom surchart, nebo musíme to takhle, co si to bude vidět. Dejme tomu, že po vás někdo chtěl, tím se vlastně dostáváme k tomu full textu, jak funguje, když jsem udělal nějaký soubor. Kdyby po vás někdo chtěl, abyste mu našli pobyt v Krkonoších. A ten JSON měl vlastnost title a bylo by tam dvojak. JSON má vlastnost, která se jmenuje title a jmenuje se horský pobyt v Krkonoších. A někdo po vás chce, abyste mu našli všechny JSONy, který napíše třeba hora Krkonoše. Jakým způsobem vy teďko teda určíte, že tohle je relevantní věc, které k tomu dotazu. Vy prostě musíte jít a musíte si vzít. Teď teda budu hledat ty JSONy, no, a budu teda určovat ty body, kolik dostane tohle z toho. Já prostě budu muset jít, ale ten text nějakým způsobem analyzovat. Já prostě budu muset umět česky, abych věděl, že Krkonoší znamená Krkonoše. Takže já prostě budu muset umět skloněvat, že jo. Já si napíšu Krkonoších rovná se Krkonoše.
potom si řeknu, jo, docela to jako souhlasí. Kdybych napsal třeba bez diakritiky, řeknu si taky, nějak to mě souhlasím prostě. Takže musím mít česky, musím mě skloňovat. Když tam je na tom horských, tak já si řeknu, no dobrý, tak to může znamenat hory, může to znamenat hora, prostě umím česky, takže to stalo jsem schopný odvodit tohle. A pobyt. Řeknu, dobrý, tak to je nějaký ubytování, bydlení, cestování. Má to pro mě nějaký takový význam v češtině, pak tam nějaký vlv, která pryč. Teprve, když provedu takovouhle nějakou analýzu z toho textu, tak jsem schopný dát tady tomu nějaký body. Jinak, kdybych to neměl, tak prostě nevím, že Krkonoš je znamená Krkonoš. Přesně tohle dělá Elastok. Akorát mi musí si říct, jak to má dělat. Takže dělá se to tak, že ne ten člověk, který jde prostě a hledá v té kupě těch JSONů, tak ten to nedělá prostě tohleto analýzu. Je to chytřejší a dělá se to prostě ve chvíli, když to vstupuje do té databáze, do toho indexu. Jinak by si to furt musel dělat znovu. Takže je to, že prostě já do toho indexu dávám nějakou vlastnost v Krkonoších a někdo, kdo jakoby tomu textu rozumí, tak mi ho rozpadne něco takového, uloží to tam a potom ten kdo jde a prostě hledá v těch datech, tak už to má připravený tyhle dvě věci. Takže už tomu prostě rozumí a nemusí si dělat takovou analýzu, dělá se to prostě jednou během té indexace. Když se tady podíváme, co my jsme udělali předtím, proč je tady ten index product z PHP, v čem se liší od toho simple, je právě to, že já jsem tam řekl, tady, že vlastně v tom indexu budou nějaký sloupce, nějaký vlastnosti toho JSONu a že mají, dal jsem nějaký nastavek, samozřejmě tam můžete poslat JSON úplně za kýmakoliv prostě, s jakýmakoliv fieldama. Ale zároveň taky můžu už dopředu říct. Nějaký tam budou a pracují s nimi nějak. A já jsem jim všem řekl, ať žádnou takovou analýzu prostě neprovádí. Jak je tam prostě uloží tak, jak jsou. Ale abych mohl klidně říct, že až tam budeš ukázat jako title, tak ještě když mu to neřeknu explicitně, ať to nedělá prostě, ať mi to nějak neanalyzuje, tak on s tím něco prostě udělá. Jako. Takže potom přesně jako když dám hledat PC sestavy, tak mi to možná nemusí nic najít. Protože do toho indexu se neuložilo PC sestavy, ale třeba si někdo řekl, aha, no tak to je asi PC, a znamená to ještě sestavy, a znamená to sestava. Takže možná, kdyby se hledal PC, nebo sestava, nebo sestavy, tak by se něco našlo. Jenomže já jsem tady prostě předtím explicitně řekl, jako místy nedělí, prostě uložil tam tak, jak to je. Pokud implementuju fulltextový vyhledávání, tak se přesně zabývám jenom tady tím. Zabývám se prostě, celý fulltextový vyhledávání je vlastně o tom, jakým způsobem já to slovo, když půjde do indexu, prostě rozpadnu na ty jednotlivé tokeny, na ty jednotlivé slova, které jsem do toho indexu uložil. Není to tak, že by prostě fulltextový vyhledávání se dělo na straně hledání. 90% fulltextový vyhledávání se prostě děje na straně toho ukládání těch dat, té analýzy. To je takový jako, pro mě to bylo takový jako docela uvědomí, když jsem začal dělat s Elastikem asi 3 roky zpátky, že vlastně celý ten fulltext se děje prostě při tom ukládání těch dat. Dělají tak prostě všichni Google. Takže já můžu teďko Elastiku říct. Já bych chtěl třeba dohrávat fulltextově ve vlastnosti title. Já bych chtěl, aby teda nějaký způsob s ním pracoval, aby uměl česky. Aby mi to nějak prostě analyzovalo, že prostě napíšu pouze ten iPhone, tak když mám tady v názvu produktů, mám mobilní telefony, jo, tady mám, no to je celkem jedno, tak můžu vzít tady Galaxy, nejsem takový Apple Star. Kdybych prostě chtěl teď hledat Galaxy, tak to nic nenajde, protože je tam prostě nějaká vlastnost, která se rovná tady to celé. Já bych prostě chtěl, aby až tam bude ukládat, tak aby si tohle to vzal, aby si to rozpadl po slovech,
mohl by si k tomu třeba ještě přidat nějaký další prostě významy, nějaký synonyma. Kdybych třeba řekl, že Galaxy, dal bych tomu třeba nějaký synonym. Jakým způsobem to udělám? Já prostě řeknu, že ta vlastnost je analyzovaná a řeknu ji, jakým způsobem. A ten způsob se nadefinuju sám. Takže třeba tady pro příklad, já vám to za chvilku vysvětlím, to je právě složitě, ale za chvilku to bude dělat. Já tady třeba řeknu, že až tam budeš dávat titulek, tak ho napřed prožit, prostě prožit nějakou sekvencí úprav. To je něco, čemu se říká analýza. To je prostě ten, který jde rozumět tomu textu. A já mu řeknu, až tě tam bude, tak napřed to zbral ta temelka, to mě nezajímá, prostě dej, protože to bylo taky. Potom vlastně vem tu věc, kterou tam dáváš a rozsekej mi nějakým způsobem na slova. A pak budeš dál zkoumat ty slova. To je nějaká desk, když se říká tokenizace. Prostě nějak to rozporu nějaký token. Standardní tokenizer dělá to, že mi to rozporne po mezerách, po tabech a tak dále. Takže mi bude potom hromada slov. A pak řeknu, s každou tu věcí, prostě, kterou si, tak jak si to rozpad, mi něco udělají. Prožiju to nějakou, prostě, nějakou sadou. Mohl bych tady mít třeba jenom jednu věc, jo. Ale já si tady mám zhruba aplikovaný sítku víc. Takže já třeba říkám, vydám teď tohle. Já řeknu tak, ber to, že je to český slovo. Tady si k němu prostě ulož, najdi se v českém slovníku, si najdi nějaký základ slova. Zbav to prostě nějaký sklonování a tak dále. Potom udělej to, že tomu doplň nějaký synonym, když to bude třeba lednička, tak chci, aby tam uložila tomu lednice a chladnička. Pak řeknu, i tu folding, to je taková věc, že když v tom najdeš nějaký special znaky, budou to být takový třeba to pěkně vidět dokumentace toho ICU foldingu. To mi Lukáš Vaček, že co mám napsaných. Jo, tady. ICU folding je vlastně věc, která mi je schopná převíst jakýkoliv znak na UTF zpátky, takže když je tam nebo nějakou základní, nebo já UTF, to je taky UTF, že jo, ale nějakou prostě základní sadu prostě písmen nebo znaků, který jsou prostě srozumitelný normálně jako abecedy. Že prostě on je schopný vzít nějaký takový znak jedna čtvrtina a poznat, že to je jedna čtvrtina. To bude schopný udělat tohle a udělat z toho novu. Nebo je schopný vzít prostě, když tam budu indexovat azbuku, tak mu prostě znaky z azbuky převede na latinku. Prostě mne, jako de facto se to převádí na latinku. Takže to já po něm třeba taky chcem, bych dělal. Když tady mám nějaký takovou základní sestavu, když řeknu napřed, že to teda zbav za temelka, tak. Ty slovníky nějaký se nejsi sehnat tomu, nebo to je to, co člověk musí vytvořit? Slovníky jsou, jako, můžeš si vytvořit svoje. Ale je takový nejzákladnější dostupný slovník, což je Haspel, což je slovník, který používají třeba Open Office. Půjdeš prostě, ten ASIC se potom umí taky takovou věc, že prostě, když já třeba píšu nějaký slovo a to slovo není ve slovníku, tak mi najde nejpodobnější slovo, jsem třeba schopný nějaké pomocí Elasticu udělat. Tak když třeba v Open Office píšete slovo a teď mám to jako potrhne, že je špatně a kliknete na opravit, že to má tu nabídku těch slov, který by to mohly být. Tak se k tomu používá přesně ten slovník, který já tady mám vtažený, víc, nějaký Haspel. Prostě open source slovník, který si můžete stáhnout de facto ke kterýmkoliv jazyku, nebo jak tam prostě těch jazyků hodně. Abych vám to zjednodušil, tak jsem nějaký ten slovník připravil, že jsem ho trošku jako vylepšil. Takže to nemusíte od nikde spravovat, ale tady zase v tom add-ons je služka, je složka Haspel. A když si tady tu složku vezmete, potřebujete i tomu Elasticu dát, aby ten slovník znal. Tak jestli teď to můžete udělat, že normálně vezmete jenom tu složku a nakopírujete ji.
si vezete do toho svého Elastic Searche, pokud ho máte stažený přes ten tar nebo zip, tak je tam config a jenom to trošku, tam si celou skopíruj, tak. Tak jak je tady. Ty mu ten slovní dáte. Takové to máš v tom, co jsi měl tady, že? Tak je to podle mě normálně zase v tom etc config. Jako etc Elastic Search config, tak tam prostě nakopíruj všem slovník. Ty mu to jako naučíš. Až to tam budete mít nakopírované, tak budeme ještě potřebovat se nainstalovat tenhle ten filter, ten folding, který právě je schopný vlastně, on vlastně zbavuje diakritiky. On dělá tohle, co jsem ukazoval tady. Jaký ten soubor? Ten ICU folding dělá prostě tohle z toho. Jsem to tam ukázal, od toho ukážu dočka. On to prostě zbavuje diakritiky, převádí nějaký srozumitelný znaky. A to budeme taky potřebovat prostě. To se to udělá víceméně po každý. Když chcete prostě, aby někdo, když někdo hledá jedna čtvrtina, aby to našlo něco, kde je tohle, tak musíte. Takže až budete mít ten hanspol tam nakopírovaný, si tam ještě nainstaluju do Elasticu tady ten ICU folding. Dělá se to tak, že ICU folding, Elastic Search. Když si vygooglíte ICU folding, možná nejdůležší vygooglit si ICU folding, Elastic Search. To je hnedka ten první odkaz. Je tady odkaz tam. Kde mu se jenom skopírujete tady tu jednu řádku. Chci tady spustit. Více víc. Tak, tak se radši. A mi to napíše, že já už to mám. Takže. Kdyby vám to nešlo, tak vám s tím pomůžu. Třeba dostat se tady na tu stránku, skopírovat si tohleto. A vlastně ve stejný složce, jak jsem pouštěl ten Elasticsearch, tam kde dělám bin/Elasticsearch, tak místo toho spustím bin/plugin. To tady tam prostě skopíruju, tak jak to je. Myslím, že to je nějak pomoct. OK, tak předpokládám, že to máte. Zkusme se tady v tu chvíli blíž do... Sošky bin, to je index products. A změním si tady index na index analyzed. To mi udělá to, že vlastně, když já budu vypářet znovu ten index, tak mi to naštěje tohleto nastavit. Kdy vlastně budu říkat, že je ten titulek chci analyzovat. Takže jít do index products a změním si tam index JSON na index analyzed JSON. Až to budete mít, když spustíte znova,
tohle ten příkaz. Tak, tak to vznikne. Máš vyplý? Jo, vyplý elastik. Jasně, důležitá věc. Vždycky, když sami se přidáte do toho elastiku, tak musíte restartovat. Takže, vypnout za funkci elastik. Tak bych vám chtěl ukázat takový jeden nástroj, který třeba používám. Jmenuje se kop. Bude dobrý v jedné věci. Je to takový plugin do elastiku. To se hrozně jednoduše nainstalovat, protože vám to ukážu. A vidíte v něm vlastně všechny vaše databáze, všechny indexy. Vidíte tam počet těch nodů. Kdyby se tady kolem někdo připojil vás, tak bych tady okamžitě viděl jako další počítač tady. Takže vidím, že mi to běží na jednom počítači. A vidím tady vlastně všechny ty analýzy, které jsem tam uložil. Takže tady vlastně v tom index analyzed, jsem si vytvořil nějaký jeden analyzer, který se jmenuje Hanspiel.cs. A tady se v té vlastně skvěle používá, během to ukládání. A když mě bude zajímat, co jsme vlastně do toho indexu dostali. A napíšel jsem ten popis kryptonoční, který jsme tam měli. Tak já se tady ty analyzery můžu zkoušet. Dám analyze a on mi to řekne, že mi to vlastně tam ve skutečnosti uloží pobyt kryptonošník, kryptonošník a kryptonoše vždy. A tak jak se ten analyzer měním, tak si vždycky ty produkty přeindexuju a tady se prostě pak můžu dívat, co mi vlastně do toho indexu jako spadne. To je docela taková šikovná věc. Jednak na zprávu toho testu jako takovýho je na tu analýzu. Tak, dejme tomu, že máme udělaný nějak ten analyzer. Když to tady zrekapituluji, tak mi teda říkám, že díko nově u titulku chci, aby mi teda dostane tohleto mělko, aby mi to rozsekalo na ty jednotlivý slova a každý to slovo. A mi říkám, ať mi udělá něco, čemu se říká shingle. Tak to nemá smysl rozebírat jednotlivý filtry prostě. Ale shingle je třeba něco, co mi vezme pobyt v kronoších a uděláme to. Pobyt Krkonoše, pobyt v Krkonoších, uděláme to prostě, rozsekáme tu větu na jednotlivý fráze. Já mu vlastně říkám, kolik vlastně chci těch slov mít, kolik chci mít vlastně, jak má být velká ta fráze, tak v té fráze. Je to něco, co mi třeba pomůže při nějaký relevaci. Protože potom, když někdo napíše jako iPhone 4S, tak to bude mít prostě větší váhu, když někdo napíše iPhone něco 4. Takže je tady něco, kdy já udělám takový ta fráze z toho, vygeneruju z té věty, potom to pržnoužím českým slovníkem, to mám pryč. Potom tam dám nějaký synonyma, který mám nějaký filter, kdy říkám, když tam najdeš mobil, ještě doplň mobilní telefon. Pak to zbav té diakritiky, ty nesmyslný znaky převedne, nějaký smysl úplnější, a potom vlastně ze všeho zrávu toho indexu. Všechno, co si vyrobil, tak vlastně z toho postavím duplici, tedy by si tady bude nová obzor, jenom tam jenom jednou. Já tohleto celý použiju, já si ty produkty znovu zainjexovat takhle, tady s tím. Tak si na ten web můžu přidat jednoduchý full text. Se ještě podívám zpátky. Jak vlastně teďko najdu ten iPhone? Už to není řez, takže už neříkám tomu elastiku, že
ten dělá filtr, ale jim řeknu přímo, ať dělá nějaký, ať prostě hledá. To přímo, je to přímo query. A řeknu mu, ať hledá ve vlastnosti title, ať hledá iPhone. On teďko udělá to, že vlastně fakt jako vysypal do všechny ty JSONy z té mý databáze a každý prostě prošel velmi nějaký bod. Tady vidím, že tomu dal 1,98 bodů. Tady tomu dal 1,98, 1,7, ono to se řadí podle těch bodů. Když já jsem tady v té fázi, když dělám nějaký footer prostě na e-shop nebo na blog nebo na něco dalšího, tak si vlastně bude tu tady ten analyzér. Tady si zkusím hrát nějakou frázi a teď je to nějaký fajtony. Prostě si se budu předávat nějaký další filtr, dokovat to svoje hledání nevyhledy, protože neexistuje žádný univerzální způsob na to, jak je to nejlepší. Prostě pokud bych hledal třeba nějaký knihovně nebo nějakým blogu, tak se určitě budu chtít dát nějaký stopboards. Já prostě nebudu chtít, aby jsem řeknu stopboards. A prostě nebudu chtít, aby se mi tam dostávaly nějaký spojky, prostě, aby tam bylo na, aby tam bylo byl, aby tam bylo před a tak. Na druhou stranu, když to odstraním na e-shopu, tak z iPhone 4S mi vypadne silk. Takže potom najednou iPhone 4S, stejně jako iPhone 4S, takže tam třeba v tom důvodě nechci. Prostě ten filtr, ten je de facto to, co se liší v každém tom use case. Takže já tady mám nějaký přepravený, který jsem si jak všem odladil třeba tady pro ten případ. A je velice podobný tomu, jak to používáme třeba novou. Ale není to nic jako univerzální. Vždycky je to potřeba nějakým způsobem odladit. Tak. Není problém ta reindexace pak, když jako říkal, že to zvládá tisíc třeba jako za vteřinu, no. Takže se to tam nahrne. Když se změní ten filtr, tak se tam musí ty data znovu poslat, jo. Aby to netrvalo třeba den, nebo je to takový, že člověk udělá změnu a tak. No, stejně, jako když jich dát prostě moc, myslíš. No. Hele, tak jako MOL má třeba 500 000 prvů. A kdyby se pustil nějakým takovým jedním skriptem, tak to poběží celý den. Jo, tak se to paralyzuje. Ale prostě se to udělá tak, že my to fakt uděláme tak, že vezmeme jednotlivý IDčka. De facto, no tak vezmeme jednotlivý IDčka produktů, který chceme zaindexovat. Máme do nějaký fronty, do Revita. Používáme Revit Engine. A z druhé strany je prostě skript, který umí z databáze vytáhnout data jenom po jednom produktu. Prostě. To SQL je prostě optimalizované na jeden produkt. A vezme se to ID-čko toho produktu, dotáhne to a nechce to do elastiky. Pustíš to, zjistíš, že to trvá prostě 3 hodiny, tak se prostě napikáš další servery, začíš se napikáš další procesy a pustíš to třeba ve 40 procesech. A pak nám třeba těch půl milionů produktů trvá 20 minut. Tak to už je v pohodě. Kdybychom potřebovali ještě rychlejší, koupíme další počítače, naklikáme další worky a bude to za 5 minut, ale se tečí nám to dopracovat. A uskýrlo nejde ten elastik nikdy, jo? Že ten by prostě na nějakým tím analýzá... To se nám nestává. To nestíhá. Kdybych se podíval takhle do dokumentace toho elastiku, tady to je de facto stránka, kam já chodím jako hodně často. Tady je tady nějaký query.dsl. A to je vlastně katalog z toho, co já s těma datama můžu dělat. Má jako nejnavštěvovanější stránka na dokumentaci Elastiku. Kdyby vlastně tady Elastik se lidi říká, prostě buď děláš ty řady, buď děláš ty filtry, klikni sem na to, máš katalog. A nebo hráš to vyhrávání pomocí prostě toho, že to si podělám ty bodování a jsou ty queries. Jsou úplně jako dva druhy. Takže jestli se podívám sem, tak tady mám katalog toho, co s tím prostě můžu dělat. Můžu mu zase říct prostě nějaký třeba ten geo. Takže řeknu mu, tady mám nějaký bod na mapě a hledej mi všechno prostě okolo. A ono to bude bodovat, protože ty říká tohle, to je vidíš, tak to má víc bodů, hledej dál, to má prostě jiný bodů. Takže když dělám ty filtry, tak prostě jenom tak já mám to škodec na mapě nebo bod prostě a je to ano ne. Takže tady je prostě zase nějaký katalog toho, jak to můžu používat, jestli jsou tady nějaký regulární výrazy, tady nějaký range. Tam toho spousta. Takže to jsou ty základní modely hledání v tom Elastiku. OK.
chci to teda implementovat jako do toho svýho e-shopu, protože už umím hledat, už se mi tam tady to dostává a nalazuje se mi. Tak já jsem tady asi připravil takovou jednu šablonu, search presenter, tak, to si tam ještě dejte, do prezentu. Jo, a zároveň si tam, ještě budu chtít templatey, takže tohleto se přesunou do template. A ještě tu mám jednu šablonu, což je nějaký search box, který se na ten web předám, to se hodím takhle taky do template. Jo, takže teď, když se bude vzít ten složku template, tak by se tam měl mít search, defaultlaté, a měl byste tady mít v template přímo jeden soubor. Searchbox. To je jako nevím, kam by zmizel. Nic, mám to ještě vedle. Zároveň v prezentrech, která byste měli mít search prezentera. Když vezu sem do šablony kategorií, tak si tady nainkluduju ten search box. Měl bych mít na webu. Přidal jsem tam jeden prezentér, který dělá jenom to. Tady se podívám, prezentér. Že zase použije ten to stejný produkt repozitory, který má jako navíc jednu novou metodu, a to metodu search, která se spustí dotaz jenom, který jsem měl tady. Je to samý, jako půjpejš odsad, potom si to převed sem. Jinak se to vůbec neřeší vlastně od toho, co jsem používal pro ten produktový list. A mám tady prostě jeden prezentér, který se tohle toho injektuje a řekne tomu search. Takže já když tady to vyřeknu iPhone, tak mi to najde ty iPhone. Tak jak mi to budu, tak jak mi to budu. Já jsem někdo schopný nějakým způsobem, když se mi to nebude líbit, tak mám vlastně dvě možnosti. Buď sem půjdu a budu měnit vlastně to, jakým způsobem se to analyzuje, to je jedna možnost. Ale druhá možnost je, že vlastně to bude analyzovat správně, ale fakt prostě tady nějaký silikonový obal bude jako z pohledu toho textu relevantnější než jako ten samotný iPhone. Jako. Takže já si třeba můžu říct, to děláme třeba mimo, asi to dělá každý prostě, ten asi search potom nějakým způsobem používá víc. Že to bodování může nějak měnit, tak já si třeba řeknu, pokud se ten produkt skladem, tak to bodování, který jsem mu dal, když jsem mu dal 4, tak to vynásob třeba 1,5. Když jsem mu dal 4, tak z toho udělí 6. Pokud jsem mu dal, pokud skladem naopak třeba není, tak to vydělí 4. Takže prostě ze 4 udělí 1. A nebo jaký můžu třeba říct, to, co děláme my v MOL, je, že vlastně jakmile uživatel klikne někde na webu,
tak si uložíme tu událost, uložíme si někam do databáze, respektive to děláme do Hadoopu, složíme informace, že někdo kliknul prostě na produkt a počítáme si prostě nějaký, počítáme si jenom počet kliků, tak. Ty potom zpětně zaindexuju k tomu produktu do Elastiku a já mi třeba řeknu, když jsem dal 4, tak ji ještě vynásob logaritmem počtu kliků. Takže tím se jim potom dostávají nahoru prostě produkty, který se kliká, tak automaticky stoupají nahoru. Nebo který se nakupují víc, tak automaticky stoupají nahoru. A dělá se to jako hrozně jednoduše, a ten mám taky připravený za nějakou ukázku potom. Tady, kde vlastně řeknu, hledej mi v nějakém titulku, a až se spočítá, až se zkovede, tak ho ještě prožijí nějakou funkci. Tu funkci napíšu sami. Řeknu, toto si ty body, ty jsi měl krát něco. Takže je dostupný, není. Tady mám třeba jsem na tom logaritmu z počtu kliků. Je to erotický zboží, kdy jeho nakonec. Tak dále. Můžu to na styku říct. Hledej mi v titulku a hledej mi v nějakém třeba vyznačce. A když je dáme dvou věce, tak mu řeknu titulek je 4x důležitější než ta poslední, než značka, a ta je 2x důležitější než tohle. Tím dám takovou dénu jednoduchou stříčkou. Takže tohle už je pak takový jako fine tuning, kdy prostě já vyjdu z něčeho takového, jednoduchý prostě search, kde mám to udělaný ten analyzer a pak jdu a zapluju do toho nějakou svůj takovou jako buď business logiku, jo, nějakou business logiku, tady v tom případě taky prostě business logika. No, to je asi víceméně všechno. Chtěl jsem vám ukázat, jak prostě z nějakého takového jednoduchého e-shopu na nete, že jako zrekapituluju, tak na začátku to byl prostě e-shop na nete, který fungoval takhle. Nic další, že to báze tomu nepotřebuje a ve chvíli, když tam přidám tohle, tak vlastně najednou už databáze nepotřebuje všechno a čítá se Elastiku, mám tam prostě nějaký fazety, mám tam funkce, který vyhrávám. To je asi všechno. Můžete se ten projekt jako vystáhnout a prostě na tom GitHubu bude, tak se můžete stáhnout, experimentovat s tím. Máte tam nějaký základní nastavení té analýzy, takže si to můžete měnit. Bude tý URL, co je teďka ten rozdělený? No, tam asi pušnu takhle, to vidíte, asi jednodušší, ne? Je to lepší. Čistě stáhnout, to mělo to celý fungovat. Existuje u toho něco jako v MySQL Explain, když bych chtěl ten dotaz? Existuje normálně Elasticsearch má Explain API. A já se můžu zeptat, proč si dal tady tomu produktu takový ten body. A on mi bylo to vysvětlí. Prostě napřed jsem si vzal tohle, dal jsem mu 4, pak jsem to vynásobil tímhle, pak tímhle. A protože jsem tady našel něco jiného ještě, tak mu dávám něco jiné. Že bylo to mělo prostě jako zavědější. Asi trošku jako složitější potom i ten výstup z toho, potřeba trošku něco jako prozkoumat. A když si tady vidí Explain API, ten Elasticsearch má prostě. No a nějaký tool, který by ten JSON trošku přežvejkal do něčeho jako čitelnějšího? Jako tohle to myslíš? Třeba no. Jakoby tato Explain API. Jak byl ten KOPF nebo něco, tak jestli se na nějaký takový tu analýzu Elasticsearch používá nějaký tool, který by napověděl, že někde něco blbě a tak. Jako, to myslíš jako blbě? Něco jako je Slowlog třeba, jo, tak jo. Zase na báze. K tomu no. Analogie k tomu MySQL. Jako těch nástrojů je fakt jako hodně. Kibara, jestli nemohou Hele, takhle, z Kibara je úplně super věc, ale je to prostě úplně samostatný téma. Protože nějaký jako full text, těch nástrojů je celá řada. Tohle ta Kibara je podle mě úplně nejzajímavější nástroj prostě z celý tady tý. Kolem toho Elasticu už prostě vyrostla jako úplně kejcej jako systém nástrojů. Kibara je podle mě jako nejzajímavější z nich, protože jako sice search a listy je jedna věc, to je pěkný, to je na webu, ale já třeba Elasticsearch používám hlavně na úplně jiný věci. No. Je to prostě o tom, že já beru data z různých míst, sypuji na jedno místo, to je pro mě Elasticsearch. A pak můžu jít a ty data prostě zkoumat nějakým způsobem. A proto je třeba také na webu.
Jo, ale já bych potřeboval něco, že jo, takhle to zní, že Elasticsearch je prostě black box, do kterého já nasypu data, nakonfiguruju si ty filtry a doufám, že to funguje. Ale co budu dělat ve chvíli, kdy to nebude fungovat? Tak potřebuji vědět, jestli třeba, já nevím, mám málo paměti, že jsem tam najdexoval spoustu věcí. Takže jako bys taky prostě monitoring. No, monitoring nebo prostě něco. No, jako takhle, co jedna věc, která je placená, to je Mariner, který ale já stejně jako používám, že když máte, když se ho zdáneš jako trial, tak na to takhle, tak já vlastně vidím ten svůj cluster. A vidím v rámci něj, co se tam děje. Vidím prostě, jak jsem tam sypal data, co se to dělo, kdy to mělo nějaký prostě píky, budu to jakoby nějakým způsobem tady zkoumat. Budete něco, co se dá stáhnout? To se dá normálně stáhnout, tak když vlezeš na... Vlastně je to tak, že všechny ty věci do Elasticu se instalují jako plugin. Takže jsem tady předtím instaloval... Jsem to asi sržit. Tohle to. Jsem vlastně říkám na instalovaný plugin, nějaký ten ICU, ale vlastně stejným způsobem já si řeknu na instalovaný, nebo tam třeba plugin Maravel, který jako doporučuju, protože on umí skvělou věc a to, že mi umí napovídat. Kromě toho, že má vlastně nějaký jaký rozhraní, kde vidím, co se na tom klastru děje, tak má v sobě ten plugin ještě to. Že když píšu ty dotazy do Elasticu, tak mi napovídá. To je jako nejlepší, že tím nástroj něco, co je. Potom jako já hodně používám ten kop, to je takový základní indikátor, jestli to je všechno v pohodě. Prostě, je to zase plugin, který si nainstaluješ, tak jenom nějakým příkazem. Když vezeš na GitHub, kde je ten plugin kop, tak tady máš takhle nic. Jednu řádku, kterou si skopíruješ, doplníš tady místo version master, takhle se jde na instaluje. A ten kop je dobrý v tom, že... Mně ukazuje ten můj cluster. Pokud je zelený, tak je dobrý. A potom se děje taky to, že ten kop bývá oranžový. A nebo bývá červený, takže taková základní indicie, je to špatně, tak tady to celé je prostě potom nastylovat do červené nebo do oranžové. Tady vidím důležitě, jak mi lítá paměť, CPUčko, a je to všechno jako online. To je úplně základní, já se říkám, se vždycky prostě člověk podívá, když se jako něco děje. Když se na tom udělat potom třeba nějaký nagyhozček, je to prostě všem zjistíš, jakoby... Jako každý ten node má nějaký dealček, ten cluster, kde prostě můžeš normálně přes to se odeptat, jako jsi v pohodě, nebo ti řekne, jsem v pohodě. A nebo nejseš, tak mu řekneš, dej mi další informace a on ti vrátí hromadu informací o tom, jaký bez toho, kolik má prostě využití CPUčka, kolik má nutí paměti, se taky ptáš, co se jednou to protokoly, takže... O tom by si prostě dal mluvit úplně samostatně, no. A ty nástroje jsou. To jakoby ten Elasticon jako servisu vyloženě, že běží jako servis, tak tyhle ty pluginy prostě, když ho nainstaluju, tak prostě spuštění té servisy se spuštějí. Jo, vždycky se spustí. Jo. A třeba ta Kibana dá se taky nainstalovat jako plugin, nebo to je jenom jako... Asi teď už je to taky jako plugin, Kibana. Kibana je nástroj, používáte někdo GoodData a Kibulu? OK, to je prostě taková... Třeba jako Elasticsearchem a Kibanou se dá úplně podle mě skvěle nahradit jako GoodData a Kibana a GoodData a Kibula a vlastně se na to neplatí. Umí to spoustu věcí s těmi. A ještě bych měl zase jenom na ten Elasticsearch, pokud tam jakoby přidejme ty indexy prostě plný se datama. Jestli to má vliv nějaký jenom výkonnost. Prostě dejme tomu, jako když mám logovací systém, který vytváří podle nich ty indexy, a já dejme tomu, že budu pracovat vždycky jenom s tím posledním indexem, ale jestli to, že tam těch indexů je hodně a že tam je hromada dat, má na to nějaký vliv. No, to by jako mít vliv, pokud budeš mít jeden obrovský index,
tak to mít jako to nebude, ale pokud budeš mít těch indexů jako spoustu, tak to, budeš, tak to mít jako nebude. Potom jde o to, jak je vytížený ten, ten server jako takový, no. Pokud to prostě bude furt CPU už po pohodě, tak po paměť, tak se nic jako nejde. Jo. Všechno si přidáváš jako, ale je to tak, jo. Pokud jsou to nějaký logis, nějaký obyčejný nebo budeš tak řeknu, kdy máš pár tisíc lidí denně, třeba jako pár set lidí denně, jako je tam pár tisíc produktů, tak je to v pohodě prostě. U nás je to tak, že ať kamkoliv kliknu, na webu, jakoukoliv akci, kterou uživatel udělal, hlubujem prostě. Hlubujem to, že jsem někoho kliknul sem. Každá je taková DOA, ale a myslím, že to děláme už asi jako na dlouhou dobu. Jsou to teda bajíce dat a prostě žijí to na pár set, půjde v pohodě, takže... Myslím, že nějaký mazání se dělalo, ale jako nic jako dramatického prostě. Takže když nasazuješ nějaký svůj jako menší, tak kde máš prostě nějaký lobby a víceméně vůbec nemusí řešit. To právě není menší, to je helše. OK, tak co říct? To je helše. Helše, tak to má. Ale pro příklad, já mám třeba ještě nějaký svůj projekt, nějaký prostě takovýhle portál, svůj, a je tam návštěvnost prostě třeba 20 000 lidí denně a vlastně ten Elastic běží na stejném stroji, jako běží ten Apache a na stejném, která běží databáze a ten stroj se furt fláká prostě a to tam všechno ještě navíc logové, kromě toho, že na to běží ten web. Jako s tím, myslím si, že to jako nemusí většinou moc řešit. Ani nějaká jako snaha, že to všechno musí být v paměti, nebo něco takového se u toho neprojevuje. Takhle, vždycky je dobrý mít v paměti jenom ty indexy, které reálně používáš. No. Takže vlastně v tom analyzovém srdci máš těch indexů třeba víc. A my to máme třeba tak, že máme cluster, kde máme fakt jenom prostě produkty. No. A máme tam prostě nějaký aktuální index, jsou aktuální produkty a třeba máme i další tři indexy, nějaký zálohy, jenom tomu nebo nějaký starší prostě. A ty jsou uložené na disku. Jenom ten jeden z paměti. V tom Elasticu vždycky říkáš, jako jestli chceš Oracle Closed, ten index, on se uloží na disk, nebo jestli je open, jestli s ním pracuju a potom se navrhají do paměti. Ale zase, prostě nemusíš to asi řešit prostě až o nějaký velikosti. No. Je to všechno, tak je vždycky teda vrátit se. No tak je v paměti, jo. Když je vlevřený, tak se nahraje prostě do paměti. Takže nebo to se musí zabírat. Když se prostě uloží jako... Když už ho nepoužíváš, jako když si budeš dělat prostě logy, budou to třeba logy po dnech, a řekneš, že tě zajímá všechno měsíc zpátky, tak ty ostatní prostě si nechám na desku zavřený. A jenom, když budu dělat nějakou prostě velkou analýzu, něco, prostě jak si třeba to budu dělat. V tom hledání, když jsem tam třeba vyhrál iPhone s velkým B, tak to nenašlo nic. Na jaký úrovni se tady to řeší? Tak se našlo. Je to jako jeden z těch filtrů, prostě, který na to prochází. Aha. Co jsem tam zapomněl dát filtr lowercase. To je určitě. To se prostě jenom řekneš, že až když to prochází tady tím, tak to prostě udělá z toho lowercase. Já se ho tady vezmu. Prostě nepamatuji, jak se ten filtr používá. Je možný někde vždycky seznam těch filtrů, který je možný použít? Jo, je to normálně na stránce dokumentace toho Elasticu. Tady vidíš Analysis. Analysis. Kde tady jsou. A ty custom filtry se píšou v Javě pak? Když tam měl to násobení nějakým score a takhle? Ne, jako to jsem tam měl to násobení, tak to jsem posíděl jako součást toho requestu normálně. Že? Je takhle, myslíš jakoby ten script, no. Jak to se píše v Javě, no? To je jako Groovy script, teda. Groovy, jo. To je Groovy, se zná ten Groovy.
prostě takový ten rychlý nápad udělat. Děje se tam, to, že vlastně máš nastavený nějaký děva. Máš tam třeba, že ten vlastně to má děva, takže ve chvíli, když má to nejvíce, že 80% toho svýho líku, takže ty děva řekne třeba používají 2 giga, a nebo na úz bude mít prostě 1,6 giga play, tak začne dělat, děva začne dělat nějaký garbage collection. Od té doby je všechno v pohodě, prostě nic se neděje. A ona vlastně jakoby pustí ten garbage collection, uklidí a teď zjistí prostě a furt je to prostě víc než 1,6 a zase začne uklízet. A jako dostali se do docela blbýho stavu, kdy potom ten děva furt jenom uklízí a vlastně ten celý výkon se přesune teda na to a je to blbý prostě, takže to se musí, monitorovat, no. Aby se to z toho stavu nedostalo. A říkám, jako my jsme s tím jako problémy neměli, už na to běžíme jako dlouho. Ale zase úplně se přiznám, že nevím v pozadí kusy, který jsem to staral jako provozně, protože u nás je třeba rozdělený, že mám jako operations team, který to provozuje. Tak asi nevím o všech incidentech, který tam byly. Ale nevím o tom, že by tam bylo něco takového kritického. Jako vás to docela rozumí. Ty děláš na tím jako operations spíš, když se staráš na to, aby to stále fungovalo. Teď momentálně právě vytváříme vylogovací systém normálně. Máme si 20 strojů, takže a potřebujeme prostě sbírat logy z všech těch strojů, aby najde. Takže tam používáme logstash vlastně, nebo jak to zatím navrhujeme, logstash a RabbitMQ vlastně na každém tom stroji lokálně, který to půjde do centrálního logstashe a do a jako těch logů je těch logovací jsme si díl docela dost, on to je těch výhadek, jenom. To máme rozpodobně. Vlastně pustíš logstash, všechno se prostě sbírá. Vybíráme nějaký aplikační logy, logy ze switchů, logy prostě bude všad. Všechno se zase vlastně do toho elastiku a pak se na tím dá prostě taky barva, tam se napliká všechno pohledy. No. To se jako, co asi dělá teda to samý. Já jsem po samotné analýze prostě a po samotné těch filtrech vlastně, nebo našetávač a další věci, kde se dalo vůbec prostě ještě ty kudny. Já si to umí spoustu, umí třeba, co se mi třeba líbí, používá třeba Stack Overflow, to jiné nejde. Má něco jako more layers API. Takže vy doma vezme ten dokument, který máte v tom plastiku, co má nějaký produkt. A teď chce se to zeptat, není tam ještě nějaký jiný podobný produkt. A řekne to, zajímá mě třeba vlastnost title a zajímá mě vlastnost price a chci porovnost aspoň 80% a vlastně mám prostě, jo, tak tady máš prostě podobný produkt. Tak tam se přesně dělá jako bez těch overflow, to mluvil nějaký člověk od nich. I přesně jako když na nějakou otázku, tak oni vlastně se zeptají Elastiku a more like this a tady zobrazí to related. Jo. Takže to jsou prostě, a to je jenom jako nějaký zlomek, pak jako to umí dostat. Prostě jsme vlastně udělat stránku s nějakým výpisem, filtry, fůzikství hledání, našeptávač, v detailu produktu ukázat podobní produkty. No, to třeba neděláme, jo, ale prostě si všechno něco na produkty jako důležit. Ale jako žádnou knížku jsem jako nečetl nikdy, takže nevím, myslím si, že to jako bude asi, nevím, jestli to bude, nevím o žádný dobrý, tak, ale možná, že už nějaká jako zní to. Nějaký takový tutoriál, prostě step by step něco, jo. Jako, na stránkách Elastiku je tady, tak
takový, oni to mají vlastně rozdělat tu dokumentace do dvou částí, jo, jednak je tady ten referent, kam chodíš vyloženě, protože potřebuješ nějaký filtr, potřebuješ nějaký kvr, potřebuješ prostě něco konkrétně, nějakou agregaci. A pak tady mají takový jako definitive guide, který teda se mnou taky vyšel jako knížka. Ale tady by mělo být to samý. A to je takový step by step, to je takový jako tutoriál prostě. Jo, jako kdo to má číst, najistujte si to, co dál, jak fungují prostě, jak funguje to hrání, jak fungují ty agregace a tak. Jako není to špatný. Tohle to jsem čet. Takhle to je asi pro začátek je v pohodě. Na zdrojáku je nějaký český seriál? Na zdrojáku je český seriál, bo to káši počka. Což je jako člověk, který o tom ví strašně moc. Já jsem s tím zemlou jako měl v Brně celodenní zkusku a řešil jsme strašně moc věcí. Prostě v elastiku, on do toho je, jako, přispívá, prostě dělá ten bugfixy a tak. A ten jeho článek jako by je dobrý, ale už je jako starý. Prostě. To bylo za verze nějaký 09 a ten byl asi v té době jako hodně změnil. Takže jako je to dobrý, jo? Se na to podíval. On tam víceméně se došel, že to se jako dost podobně vám dneska jako říkal. I ty základy se nějak mění? Ty základy úplně ne, jo? To je jasný. Ale... Teď je ta 1.5, to je celkem nová, ne? Ta vyšla v pondělí, jo? Fakt? Ale to bylo nějaký předtím, jako release candidate. A je tam něco jako zajímavého takhle? Jako v těch nových verzích? No, nebo jestli se plánuje nějaká dvojka, která bude úplně jiná, nebo... No, plánu nějaký ty. Takhle v té pěce. A to jako sleduju, že tam jsou jako zajímavé věci, ale jsou takový, jsou to konkrétní věci. Že? Vy třeba můžete z Elasticsearch udělat, můžete tam mít prostě modelovat nějaký vztahy, že jo? Když máte třeba produkt varianta, nebo no, jsou to prostě objekty, které nebo nějaký, já nevím, článek, komentáře. Tak třeba tady v tom, tam udělá nějakou novou feature jako v té pece, která třeba nám hodně ulehčí práci, jo. Ale jsou to takové konkrétní věci, žádný nic jako převratný úplně. No to vždycky prostě vydal se nová verze Lucidu, tak se prostě asi udělá na nějaký elastiku. Ale určitě jako doporučuji si přečíst tohle, to je dobrý. Třeba se experimentovat tady s tím projektem, protože je tam podobně skoro všechno teď, nebo je tam, jsou tam ty filtry, využití nějaký stránce a je tam prostě ten, je tam i ta analýza, ty který spoucí toho full textu. A ten článek to ukáže, hočka, ten jako je dobrý. A myslím, že už to 4 roky stojí. A jsou vůbec nějaké alternativy Elasticsearche, jestli jako si já zkoumal a Elasticsearch vyhrál díky ceně, rychlosti. Alternativy jsou, no, tak jako jednak je Solr, že jo? No. Myslím. No, to tak, že jo, že Elasticsearch je jenom prostě obálka na Lucide. Je to tak, že prostě Lucide je nějaká, Lucide je prostě projekt, full textový index. Do kterého prostě já si můžu ukládat, de facto Lucide funguje jako někde vevnitř jako nějaký key value, když si prostě já si vezmu ten, je třeba rozdíl, že jo, mezi jako nějaký MongoDB prostě a Elasticem, tady tím dokumentovým databázem, že jo, když si prostě někdo ukládají dokumenty jako takový, nějaký dokumentově orientovaný, a tím, co ten Elastic to ukládá na Lucidu, což je prostě key value, takže si ten dokument musím vzít a rozpadnout to prostě na fieldy, a řeknu, že tenhle ten field tam uložím zvlášť a uložím k němu nějaký hodnot. A tenhle ten, že na tím musí jdeme postavený jedna, která Elasticsearch, který vlastně mu přidává tohle tu API. Já to mluví, já to samozřejmě víc prostě. Třeba mluví trochu do hloubky, no ono se to... De facto Elasticsearch dělá to, že já mu dám JSON a on ho vezme, použije Lucid, kde dá celý ten JSON jako jednu vlastnost, která to jmenuje source. Prostě ostatní vlastnosti z toho, že jsem se podělá, který má ještě úry do indexu, který má analyzovat, prohvěny těma analyzátorama a potom vlastně je tam nastaví do toho Lucidu. Takže výsledek je, že třeba v tom JSONu mám 10 vlastností a v Lucidu potom mám jednu vlastnost source, tam je to celý ten JSON a třeba jenom 5 vlastností, který chce analyzovat. Takže tohle je prostě nějak, jako funguje ten Lucid vevnitř. A teď prostě někdo, já vlastně si prostě řekl, budu to používat takhle, budu tam dávat ty dokumenty jako ty sourcey, budu to dělat prostě hodně jako distribuovaný.
a sledovat na to třeba jakoby nějak jinak. A taky jako je to alternativa určitě jako rovnocená. Já jsem s tím nic nedělal, já jsem předtím používal Sphinx. Jako? Sphinx určitě používal. Což jako... Já jsem se o to už nějakou dobu nikdo nestaral, nevím o tom moc. Ani nevím, jestli že to dneska jako by nějakým způsobem používáme na to Sphinx. Nepoužívá se to někdo? Ani neslyšel. Sphinx. Je to máte, ale... Je to v podstatě omezenější. Jak se třeba řeší indexace anglických a českých textů po tom roku vyhledávání? Jsou tam víceméně jako... Takhle, ty si můžeš dostat do třech situací. Buď máš úplně jako jiný text pro angličtinu a pro češtinu, nebo i takhle, ne jiný text, jiný objekt pro angličtinu a pro češtinu. Jiný produkt úplně. Tak si pak udělám prostě index, který je prostě index CS a index N. To i doporučuji jako Elastic, že je to prostě jako nejčistší řešení. Jo. Třeba v našem případě, je to tak, že když se prostě podívám na ten produkt, tak on bude mít prostě takhle třeba 10 vlastností, které jsou stejné pro všechny jazyky, pak bude mít title a pak bude mít description. A ty se jako mění. A já prostě nebudu chtít vytvářet dva indexy, které jsou, kde budu mít prostě duplikovaný jako 10 položek. Takže mám třeba jenom indexu a pak je to jako title a ten má vlastnost CS a má vlastnost N. A tohle to zase. A potom i v tom mappingu tady si řeknu, že tam prostě, že je tam title.cs, tam řeknu, že to mám spell CS a title.en. Tam dám ten analyzer prostě jiný. Když si ho tady pak adefinu, ten další analyzer, tak řeknu, že používá angličtinu. Takže třeba jako u nás je to opravdu, takže máme jeden produkt, který se prodává jako MOL je MOL.cz, MOL.sk, MOL.pl, MOL.hu, nebo ještě jako ještě budeme další zemí v nově. Takže prostě je to tak, že máme jako jednu velkou krabici, kde mám prostě ten jeden produkt, mám její informace, v jakých zemích se prodává a vypadá to potom takhle, ty vlastnosti. Takže já se prostě analyzuje podle toho jazyka. Pak jenom na tom e-shopu vždycky udělám výřez, kdy řeknu tak, ten nám všechno se prodává na mě jako na e-shopu a v rámci toho výřezu potom buď dělám další výřez, anebo v rámci toho výřezu dělám ten full text. A teď dělám na tom příslušným políčkem. Potom je jako ještě třetí možnost, který si můžeš dostat, do který se jako hmou nedostáváme. A to je jako úplně ta nejhorší, že když máš prostě jednu title, budeš mít jako víc jazyků. Když prostě budeš mít nějakou zprávu jako v novinách a budeš tam mít... Jako citace třeba. No, nebo tam budeš mít prostě teroristický útek ve Francii a tam bude prostě nějaký francouzský název, nebo nějaký něco prostě. A vlastně to máš v jednom políčku. A ty vlastně to chceš taky nějaký způsob indexovat, protože i třeba na tom Google prostě chceš, aby ten člověk to našel. Když to bude indexovat Google, tak taky chce prostě, aby ten člověk to našel jak kvůli té francouzštiny, tak kvůli té češtiny. Takže to je další situace prostě, kde to musíš jako nějak potom kombinovat. A třeba tam jakoby použít oba dva tefiltry, jo. A je to je potom jako pěkný článek přímo na stránkách Elasticsearche. Jsou tam nějaký Multilanguage Search. Mixed Language Fields, jo. Tak jo, to přesně tohle to. Vlastnost JSON Visual Found v němčině, prostě ve francouzštině. Tady prostě píšu, jakoby, jak to vlastně má vyšet. Já o tom celá kapitola tady, když jsem stát, ale my to používáme, jak jsem říkal. Jo, a když je to teda oddělení těch jazyků, jak se na tím pak vyhledává? To si jenom řeknete, že... No, jako když jsem tam tady český jazyk. No. Ale tak, já jsem to jako nikdy nedělal, ale je to tak, že ty nemusíš vyhledávat jenom jedno v indexu. A ty říkáš vlastně vždycky, v jakém indexu hledáš a můžeš tam mít prostě i třeba 10. Když jsme hledávat jako, to je vlastně rozdíl, že jo, prostě, když používám nějaký MySQL, tak tam řeknu, prostě jsem dal pořád v tabulce, šel v Elasticsearchu, prostě mám tady nějaký termín. A hledej tady v těch databázích, tady v těch indexech a tady v těch typech. Když řeknu prostě index
shop.cs, shop.ee a typ je produkt a typ je ještě brand a něco a můžu prostě zadávat vše. Takže jako to můžeš dělat taky, ale nevím, nevím, jestli by tomu odpovídala nějaká reálná situace. No, já to konkrétně potřebuji, máme asi jedno teda dokumentů, mix, němčina, angličtina, čeština. Potřebuji nějak indexovat vyhledávání. Co to je za firmu? Cestnet. A tyto to jsou výzkumné zprávy různé a nějaké interní dokumenty. No, já jsem se dělal ten bavil s tím Lukášem, počkat. Kdy dělají víceméně to, že stavují strašně moc jako zdrojů. Kdyby má nějakým projektu prostě v Javě a taky mají to v těch jazycích a prostě stavují to samozřejmě míchají a taky to různě řeší. Asi, kdyby se to zeptal, prostě tak mi řekli možná můžeme to informace, zkusím to úplně napsat. A tady máš nějaký základní návod, to je to přesně one language per document, one language per field. Ale určitě tam narazíš na nějaký jako který píše o bez pohlas. Taky jsem tam 100%. Má Elastic nějakou aktivní podporu pro nějaký body, co by to index, co by chodili po stránkách a tahali to? No takhle, že by... To asi ne, jako, je to myslíš, jako, že by přímo jako Elastic měl v sobě, že by měl přímo nějaký robota, že bychom jenom řekl prostě chod někam, nějak by to nastavil. A to zdroják, že tomu přihodíš, ne? Že si vypaksuje tak to. Já bych přímo indexovat to. Takže Elastic by přímo indexovat třeba PDF, nějaké hodové dokumenty a oni do tenhle dokumenty. Znáš, by se vzal nějaký jako crawler, to bude hodně. Nějaký crawler, nějaký nový crawler, to bude a dělat prostě tam máme celý HP, no. Ale tady bude to určitě dávat takový dobrý výsledky, jako by se to udělal už jenom. Ale tak je to hodně rychlý. A používáte to jenom takhle? Ne. Ale jako tady nechceme jak dokumenty, to už jenom. Takže třeba to vede, tak to se nechce. Jo, to mě třeba zajímalo, to jsme to nikdy ani zase to neděláme třeba. Tak nic nám nechci. Vás zajímá něco? Když ukladáte logy, tak no. S ním máte uložené někde zvlášť, ale vy ukladáte iba to Elastic? No, ukládáme různě. Víceméně je to tak, že ty logy se i dvě hlavní místa, kde končí, je Elastic a Hadoop. Hadoop je prostě něco, kam vykončí úplně všechno. A na tím se potom dělají nějaký jako větší operace. Prostě jste pracovat na Hadoopem někde, ale prostě je to... Znáš Hadoop třeba? Říká ti to něco? Prostě obrovská distribuovaná databáze. A tam se ukládáme všechny ty logy a je to prostě dobrý pro to. To možná jako nakreslil spíš tohle, ale... Jo, my třeba děláme takovou věc. Máš nějaký jeden? Tomu třeba zabral svoje data se asi, to budou být třeba ty první. A vlastně všechny ty, říká ta aktivita, která se tady s tím vyhrává, generuje nějaký logy. Ty ukládáme teda na RFS. Což je prostě nějaká forma sedmů. Jsou opravdu jako desítky drabů. A teda tím si schopný prostě použít nějaký joby. To by třeba zajímalo, třeba ty, že by nějaká situace, kdy řekneš, že chceš spočítat, jak je pro tebe dobrý nějaký produkt. Jak je prostě dobrý. Což jako jak může, jak je dobrý, když znamená, tak se na něj kliká, jak se nakupuje,
ale taky to třeba mě mohlo být, jaký jsou na ně náklady PVZ, že jo, takže potřebuješ všechny ty informace znát. Když tyhle informace tady budeš všechny mít, protože a máš je tam, že to máš veškerý logy, tak tady na těch pustíš nějaký počet, který je distribuovaný. Vidíš se zkutí dopadne, že to tam, že tam 2-3, a hodnocení, prostě třeba 5. Je to nějaký prostě tvoje škála hodnocení, jak je pro tebe dobrý. To jsou informace, ty schopný se potom zase zpětně obohatit ten svůj success index. To je takový jako rychlý index, kdo zobrazuje ty data. Tady se prostě probíhá nějaký výpočty. Takže jeden mapper může počítat, jeden výpočet může počítat třeba nějakou hodnotu produkce. I úplně jiný výpočet může si tam počítat pro konkrétního uživatele, až nějaký customer, nějakým ID-čkem. Doporučení produktu, který bych si chtěl mít koupit, který si nějakou pravděpodobností koupit. A zase tě obohatí, že prostě tyhle si data. Takže vlastně tady uživatel aplikají, kde dáš to logy. Tady prostě si počítají výpočet, že trvá nějakou další dobu. Obohatuješ tady data. Na základě toho dnes toho vyhodím, zobrazím, na základě toho tím ogledním ten ukazení vlastně v tom kontextu, na základě toho dnes toho ukážu třeba na tom programu, pejče a tak dále. Takže tohle je třeba jako jedna bez nekončí logy, ale těch míst může být jako více. To nemusíš mít tak takový dat, že by mě zajímalo, co to si můžeš říct zapadit normálně jako u Amazonu. Nemusíš to mít jako, že jo, in-house, prostě máš nějakou farmu, hrubu, prostě děláš počty a... Myslím, že to je takový jako typický docela use case. Ty různý, tak to trvalo, že bylo rychlá, kdyby těch produktů tam bylo třeba 500 tisíc, tak jak to je s tím výkonem, tak jestli se to zobrazuje v reálném čase ty výsledky toho, nebo se to předkešovává. Jo, já si to ukážu, s tady připojeným na VPN-ku. Nemáme s tím problémy. Máme spíš potom problémy, když se to zatečou. Z toho Elastic se vyšel skrz nějaký PHP aplikace, takže se si takové zpomalí ty aplikace. Teda to z toho Elastic se vyšel jako takovýho, to prostě jako vytýká rychle, když jsou tam nějaký náročnější výpočty. A to tam děláme jako hodně náročně. S tím jako fakt problém nebyl nikdy. Ale můžu ti ukázat, že pracuje dotaz na jednodušší stránku. A vždycky právě, no, ale chvíli to tak se jako... Nevím, já si to nechci předpovědět. Což je teda pitomý, že to budu potřeba odpovědně na tu přednášku. Tak to bude pomínat. No, ten dotaz prostě vypadá tak, že těch výpočtů je tam třeba 50. Prostě řeknu, že mám nějaký nějaký query, který mi vybírá produkty z nějakého e-shopu, z nějaké kategorie, který jsou tam skladem, kterých prostě těch podmínek je tam jako třeba 5-6. Pak řeknu, že spočítají ty agregace a těch tam potřeba 50. A navíc ještě mu řeknu, že já ty agregace jako můžu filtrovat ještě. No, jako, tam třeba řeknu, spočítej mi nad tím, co jsme vyhrali ty produkty, zjistím všechny značky, ale ty počty u těch značek mi profiltruji tak, jako kdybych měl označený, že chci jenom třeba produkty do tisícovky. Takže ještě to můžu jakoby dál profiltrovávat. Tohle to všechno tam děje prostě a furt je to jako rychlý. Nebo máš nějaký jako konkrétní use case, bez tím, co říkáš? Ne, spíš jen to zajímalo jako zajímavosti, kdyby nefungovalo jakoby žádný cashování třeba na tom wallu a přišel bych na detail kategorie, že by se to táhlo opravdu přímo s Elasticsem, že bez žádný cache, jak by to zhruba tak trvalo. To se víceméně nikdy nevěděl. To je svůj. Jinak je tady taková jako možná matoucí věc, když tady tomu výkonu, když tady dám třeba všechno, co je v kategorii mobily,
tak ono mi to vrátí ty mobily a tady mám tu. A tohle to kolik milisekund to trvalo, než to našlo, no. Jako 7 milisekund, to je super, že jo. Akorát, že tohle je fakt jenom nějaký nalezený těch produktů v tom usínu, ale prostě nereflektuje to celou tu práci, kterou to dělá. Takže je to potřeba spíš brát jako nějaký prostě takový číslo, který mi indikuje jako složitost nějakou. Prostě jak sedmička jako je dobrý, prostě to někde 7 milisekund, ale neznamená to, že prostě celý smrknest zabral fakt jenom 7 milisekund, co to bylo krásné. Ale myslím, že to znamená opravdu práce s tím usínem, než všechny teda to si našli. Prostě. Pak právě ten výsledek, tak vlastně se to nějak vyšuje, automaticky ten elastik a ta doba, kdy se vyšuje, tak to se dá ovlivnit. Ovlivnit se dá. Ale je to tak, že vlastně ve chvíli, když tam ten produkt zaindexuje znova, tak vlastně se samo prostě inhaluje. Takže prostě ty to jako moc nepotřebuješ jako zovlivňovat, to vlastně nikdy nepotřebuje. Ale možná by se dostal nějaký úzký způsob, kdy to potřebuješ. No, ale to má smysl, že dám aggregation chapter. Teda aggregation intersection. Když tam nějaký filtr, mám mě napsat, jestli se vývozím z toho cache nebo ne, protože ono se jako většinou se cacheujou, ale některý ne. Co je má třeba napsaný, že tady ten terem, tady ten základní prostě stoupil se nás hodnota, nebo se zrovna se hodnota, tak teda napsaný, že automaticky cached. Ale že můžu říct, že ne. A taky tam můžu říct nějaký prostě TTL. To je to není napsaný, ale dokonce tam můžu nastavit nějaký cache. To mohl nějak jako involvovat ručně. A jako nikdy si nikdy jsem to nepotřeboval, nevím. Naopak jsou tady nějaký filtry, které se prostě nekešrou. Nějaký z nich se prostě nekešrou, u nich jsem z toho. Takže naopak jim se musí vysvědět, že je to true, ale je to jako minimum z nich. Ale ve chvíli, kdy jako máš, když to přeindexováváš fakt jako hodně, tak ty odlukeš jako, co méně nakonec přicházíš a přestaneš jí řešit. Hmm. Máme čas? Já se zeptám, my jsme se ještě bavili o tom, že nějaká jednoduchá alternativa vlastně k New Relic. Chceš to nějak nakousnout, nebo to je fakt velká věc, takže to nejde říct během. Ale to jsou nicméně ty logy, že jo? No, no. Ale i ten software potom jako na nějaký toto. Já jsme se totiž tady tam to bavili, jsme se ukázali prostě na keyboardu a na ty logy. Že pak nicméně jako moc nepotřebuješ nějaký důdelek nebo takovýhle další jako nástroje. Tak samozřejmě potřebuješ jako monitorovat někde dál na nějaký další podobu, prostě asi nějaký, ale ještě zajímají fakt jenom prostě, jak se dařilo CPU, tu paměti, jak prostě, jaký tam byl VAP, jaký nebyl VAP, jaký takový nějaký základní věci, počet přístupů, jestli je byl výpadek, prostě jak dlouho byl výpadek, tak na tohle všechno mi stačí prostě taky bát. Prostě loguju úplně všechno. A já třeba potom na svých projektech tak věc jako New Relic a to se jako mě jde, prostě už jsem jako přestal používat, protože prostě jako není potřeba. Myslím, všechno na jednom místě a se budu se potom třeba díky tomu třeba na jednom místě, tak se můžu i podívat, jak mi výpadek ovlivnilo přesně nakupování třeba. Mám logy o nakupování a logy o výpadku na jednom místě, všechno máme dobře. Když si tam nahraju logy o tom, když si tam naimportu prostě logy, jak už tady kupujou, to znamená, dám se prostě, a to jako bohužel neukážu, jsem ti ukazoval, protože tohle ten kamen je. Spíš to nějak obecně. Já si třeba můžu udělat do Elastiku. Udělám si prostě logy. Jakmile už uživatel vytvoří objednávku, tak třeba přes monolog, kompouzor monolog, všechno vypadá do elastiku, uložím tam objednávku. Budu tam ukládat prostě nějaký, jak uživatel klikají, nějaký informace o serveru a třeba se tam taky budu ukládat, jaký je počasí. Prostě budu importovat nějaký data z nějakého metrovacetra.
to se pak všechno může prostě zobrazit v té kybaně. A vidím, jestli se to nasednám, prostě to nějaké nový produkty si můžu vydávat, když je prostě venku hezký. Všechno tohle to může být na místě, takže proto pak jako na mě pro mě jako nějaký výběr, tak jde postrálí smyslu, že to nemám tady na místě. A tady to naklikám jako biznisový rodí. Škoda, že vám to nemůžu ukázat, ještě nejde. A mám třeba v kybaně naklikanou takovou věc, když si kliknu na produkt a vidím, když se prodával jak, vidím, kde nejde jako BPCčka, PPC náklady, že to mám taky z toho hodný, vidím, jaký ten den bylo počasí, prostě vidím úplně všechny, co mě vidím. Můžu se třeba rozumovat, je tam nějaký pík, rozumuju a vidím, aha, tam bylo velký BPC náklady, ono na to byla nějaká kampaň. A nebo, hele, ono to prostě nějaký výlet a ono prostě je vůbec nějaká. Jako, všechno se teda lépe zkoumat, je to, a to už je potom na pomezí prostě používání přesně jako bukečku, data a těch kebů a tady věcí. Tak to víš, že bych potěl prostě trafí. A co to je vlastně nebo? Já to třeba používám jako dneska hlavně na tohle prostě. Prostě na to zkoumání moc bude. Tak jo, tak se doufám, že nám to v tom něčem bylo.